Táto relácia vznikla za podpory dobrovoľných príspevkov našich poslucháčov. Ty sa k nim môžeš pridať. Viac informácií nájdeš na www.slobodnyvysielac.sk. Ďakujeme. Vážení a milí poslucháči Slobodného vysielača, vítam vás pri počúvaní relácií Vzdelávanie dospelých. Tentokrát s naším hosťom z Českej republiky, lepšie povedané z Moravy, Otanom Zlínskym, ktorého srdečne pozdravujem. Zdravím vás, Oto. Zdravím i vás, pane Jacúcho, a všechny posluchače na spřátelené republice Slovensko. Ďakujem veľmi pekne. Dobre by bolo našim poslucháčom hneď na začiatok povedať okrem toho, že môžu celú reláciu písať e-maily buď na e-mailovú adresu studio.bb.juh, prípadne môžete využiť zelené tlačítko otázka do štúdia, to mi bude preposlané. Je tam nejaká prodleva či oneskorenie, takže v prípade, že budete písať posledných 15 minút pred koncom relácie, tak radšej využite moju gmailovú adresu. Je úplne rovnaká studio.bb.juh. Akurát doména je gmail.com. To znamená s gmailovou doménou. Pán Zlínsky, vy ste už u nás v Slovenskom slobodnom vysielači raz boli. Inde máte zakázaný prístup, dokonca vy nesmiete aj telefonovať, dokonca niektorí moderátori sú priamo vyzývaní k tomu, aby vás cenzurovali. Čom ste takí zlí? Tak to byste se patrně musel zeptat zejména duchovního otce svobodného vysílače CS, pana Hlávky, protože tam vznikl ten problém, kdy já jsem kdysi před 2,5 lety poprvé naladil náhodou nějaký alternativní vysílač a to bylo to SVCS a samozřejmě já vím, že spousta věcí nejen v této zemi, ale na celé planetě je v naprostém nepořádku a nesouladu, ale a chápu, že je dobré, že vznikly takové věci, jako je to alternativní rádio nebo obecně alternativní média, ale mně to přijde, že potom je to kritizování za každou cenu. Já se nemíním pouštět do nějaké politiky, mě zajímají věci obecného rázu, které i ta politika se nás samozřejmě dotýká v toho našeho života každého, ale přesto nemá cenu se tady dělat konspirační věci, co najdu na webu a dneska na tom webu je toho tolik a samozřejmě jsou to všechno dost často ty hoaxy a podvržené věci a manipulační. Není možné všemu věřit a člověk se v tom těžko orientuje a na základě toho potom dělat nějaké konspirační teorie s tím, že kritizují mainstream, to znamená ty veřejnoprávní sdělovací prostředky a ještě to kritizují takovým způsobem, že ne, že je tam něco špatné, ale úplně všechno je špatné. No a jednoho krásného dne asi při prvním, druhém vstupu jsem se ozval proti něčemu a zase nebyla to politika, byla to nějaká, já si vzpomínám, byla to ta kontraverze, nebo kdy ti Arabové, nebo ti naturalizovaní Nizozemci, řekněme, tak napadli toho číšníka ve Vladislavské v kavárně nebo v nějaké restauraci v té zahrádce a tam došlo k prvnímu konfliktu, protože jeden z posluchačů tam se domníval, nebo tam vstoupil a telefonoval a diskutovali tam s panem Hlávkou, že ten zásah toho číšníka byl neadekvátní, což každý, kdo si to video pozorně prostuduje a podívá se tak, jak oni se všichni prezentují, teda ti posluchači a všichni, že všechno si důsledně prohlíží a používají selský rozum, tak každý, kdo to takto zhlédl pozorně a kdo má ten selský rozum, tak nutně musí říct, že tvrdit, že zásah toho
číšníka, který tam provedl ten nějaký kop, byl neadekvátní, tak je to naprostá hloupost. No a já jsem tehda panu Hlávkovi, tomu, co tam telefonoval, tak jsem řekl takový příměr, že oni dva, kdyby organizovali, a teď já nechci urazit Slovenské národní povstání, já jsem jenom dal ten příměr, tak mě napadl, že jsem jim řekl, že oni dva, kdyby organizovali Slovenské národní povstání, tak se tam ještě dneska bojuje. No a od té doby už to šlo tak, že oni ze mě měli tendence mě zlehčovat a ironizovat, no tak já jsem založil webové stránky a jim toho plácím na těch stránkách, protože dneska už do pozadu nejsem brán a je tam jediný argument, nelíbí se jim moje jméno a příjmení a myslí si, že jsem si to vymyslel a tak mě atakují, že hlavně pan Hlávka, že dokud se SMS-kou nepotvrdím svoji totožnost, což je jako, promiňte, se smějí. Tak a to ešte musíte mať telefón na svoje vlastné meno. Ak to bude z manželkinho, tak to je neplatný pokus. Alebo ako? Tak, přesně tak. No a takže dotud nevezme do vysílání, takže já, i kdybych chtěl tam proti něčemu argumentovat, tak nemám čas, proč jsem hned položený, tak dneska je to na té bázi, že já tam zavolám vyloženě něco zironizovat nebo si z něčeho udělat srandu. Příklad je tam jeden moderátorů a ten vyzýval posluchače na úvodu relace, že klidně můžou volat na číslo telefonní a nebo psat na Skype nebo na e-mail. A taky říkal, takže ještě jednou vás vyzývám, klidně mě vytočte. No a tak jsem tam samozřejmě zavolal. Nemůžu říct na začátku o Tomáš Zlínský, proč by mě to hned položil. Tak jsem řekl, dobrý den, tak pane synku, vy jste říkal, že vyzýval posluchače, že vás můžou vytočit, tak tak jste ho vytočil vy. Já zkouším, jestli to funguje. Tady o tom mám Zlínský, no a hned to bylo jasné. Jo. A takže jo, takhle, no a oni samozřejmě ještě říkají, že na těch stránkách je pomlouvám, tedy pan Hlávka tvrdí, že pomlouvám, že jsou to pomluvy a přitom já všechny pomluvy údajné mám podložené, já to můžu dokázat. Přitom, když už volali do toho pozadu, jo, už několikrát volali lidi do pozadu a na kterých stránkách, ať řekne adresu, kde já je pomlouvám a tak dále. On to nechce říct, protože on ví, že by měl zo study kabát, takže to je takový. Takže tak asi to dopadlo se svobodným vysílačem CS a s mojí cenzúrou. O to vy to máte už aj na druhom fronte rozohraté aj u Kapalu v Svobodním rádiu? No, to právě já jsem se náhodou dostal k svobodnému vysílači CS, kdy oni tam mají taky kromě jiného, já to už možná jsem říkal posledně, já to zopakuju, tam je jedno studio Tapin a já mám software na ladění, nebo na příjem softwarových streamových rádií. Internetových streamových, ano. Tak. Ten se jmenuje Tapin. A tak mě to kdysi zavarovalo, nebo tak jsem hledal tu free verzi nějakou a tak jsem dal do vyhledávače Tapin, rádio nebo něco software a mě to vyhodilo kromě jiného na začátku SVCS, Tapin a Tapin Studio. Tak jsem tam vlezl a zjistil jsem, že existuje nějaká alternativa, že tady nějaké alternativní rádio, které, jak už jsme řekli, kritizuje to, co dělá mainstream a tak dále. Nebo měl by být protipól toho mainstreamu. No a tak průběh další jsem řekl, jaký byl a teďka je to asi tak měsíc a pan VK, jak má v pátek pozady s Jiráskem, tak tam telefonoval nějaký posluchač a říká, no přepírají vás na Svobodném rádiu, tak byste to měli poslouchat. A teďka byla veliká, když píchnete do včelího úlu, jako nás to nezajímá, takové, co si na to... Říkám, sakra, co to je? Tak jsem zase do vyhledávače potom Svobodné rádio a zjistil jsem, že Svobodné rádio je taky něco podobného jako odštěpenecká frakcia. To jsem taky posléze zjistil, protože jak mělo SVCS, mělo 5 let nějakou sešlost, oslavu 5 let trvání, tak tam
Hlávka tam měl mega film nebo takové o historii. No a v té historii taky bylo, že začínali s nějakým kapalem a tak dále. Říkám, aha. No a tak teďka, jak jsem naladil to Svobodné rádio, tak jsem zjistil, že to tady ten pan Kapal, s kterým oni dřív začínali. No, za nějakých okolností, patrně ne velmi přátelských, se rozešli, ať už názorově, nebo jak to je jedno, a teďka má každý svoje. No a já jsem se dal dohromady, protože jsem zjistil navíc, že pan Kapal je rádio, které je mediálním partnerem SPD, pana Okamury. Hned mě to docvaklo, o co tady jde, protože na Svobodném vysílači se pan VK velmi jako progresivním způsobem kritizuje SPD a vždycky to opravdu vyplave tak nějak před volbami. To mají tendence, i když teďka já řeknu, asi dostal už někde přes prsty trochu, protože ten poslední pořad před těmi volbami, tak tam doporučoval, aby lidi SPD, pana Blažko, aby ho volili. Jo? A teď se hájí tím, že ne, právě my naopak tady toto, nicméně měsíc, dva předtím hrubým způsobem i s Jiráskem, a nejsou sami, je to i synek, jo, se svým jakýmsi kumpánem Pavlem pozadu, tak ti všichni jako SPD těžce jako perou. No a pan Kapal, jak říkám, je mediální partner, takže oni to samozřejmě víjou jeden o druhém, jo, a tam se vede taková tichá válka. A já, když jsem poslouchal toho pana Kapala, tak jsem zjistil, že se mě potvrdila jedna domněnka, jedno potvrzení bylo, že pan Kapal je patrně žurnalista vyštudovaný, přinejmenším se tím roky živil a má to tam, já neposlouchám zase všechno na tom Svobodném rádiu, ale pana Kapala určitě, a má to tam profesionální úroveň a tak lidskou. Především třeba neskáče do řeči, jo, tož Hlávka, to je úplně, to je zbytečné to komentovat, jo. A má to tam kulturu, má to tam profesionální úroveň. A vyšlo mně, že to SVCS je, ať se na mě někdo zlobí nebo ne, z posluchačů, mě to úplně jedno, ale to je internetový bulvár. To je žvanírna a já tak mám nazvané i své webové stránky, je to žvanírna, nic jiného. A takže ano, teďka už mám porovnání, co je dobré, co je špatné, nebo z mého pohledu, co má úroveň, co má na úroveň, a jsem rád, že vlastně díky tomu panu Kapalovi a tomu Svobodnému rádiu se mě potvrdilo, že kvalita je někde jinde. To znamená, že to SVCS je opravdu v podání Hlávky a spol naprostý bulvár. Tak za toto budete mať veľmi zle. Vy asi nebudete môcť ani za tie hranice Vysočiny vstúpiť z Moravy, lebo vy budete asi persona non grata v Čechách. Pane Hadzucho, já vám to řeknu takto. Já nemám problém. Všechno, o čem pan Hlávka říká, že jsou pomluvy, i včetně těch jeho posluchačů, těch nosledů, tak že jsou to bláboli nesmysly, tak já všechno mám doložené těmi MP3, těmi stříhy, které jsem si vystřelil z různých pořadů. Oni si totiž myslí, že já u toho SVC sedím ve dne v noci. Já nejsem nějaký ajťák nebo něco, ale myslím si, že něco s tím počítačem dovedu. Nakonec svůj první jsem si pořídil v 85. roku nějakého Commodore 64 a prostě mě to bavilo a něco vím a něco umím. Já dneska mám programy, které mě automaticky nahrávají dané pořady a dneska už nespolehám na jejich. To došlo tak daleko, když už ten pan Hlávka říká, že já blábolím, tak dneska, a on taky tvrdil, měl tam kdysi studentku, a vy si to pamatujete, ona se došla zeptat, nějaká studentka vysoké školy, paní Jirásková nebo slečna Jirásková, a ta se došla zeptat na to, co je to vlastně to alternativní médium, a tak v normálním, seriózním, korektním duchu. No a skončilo to tak, že tam volali potom všichni možní ti posluchači a říkali, že je to hloupá mladá ženská a tak, ale ta ženská jim tam v podstatě, ona je uvařila na ten nudli, jak se říká.
A tak chci říct, že tento Hlávka i tehda tam říkal, že u nich se nic necenzuruje, tak jak všechno je, jak je to odvysílané, tak to jde do archivu. No a ejhle, dneska už pan Hlávka i musí vystřihovat, protože řeknu vám perličku, opakuju ještě jednou, nemusíme chodit do politiky. Pan Hlávka se usvědčí sám ze svojí nevzdělanosti. Pan Hlávka tam byl, co to bylo, jo, měl nějaký pořad ve středu a někdo tam řekl slovo pluralita, jo, a Hlávka teďka začal, ono se to skutečně, když nemáte tu pusu rozhýbanou, tak na poprvé nemusíte to pluralita opravdu říct přesně, spíš řeknete pluralita, moc se to, jo, a Hlávka přesně tak to začal, ježiš, to je takové slovo, to se ani nedá dobře vyslovit, já ani nevím, co to je. On to řekl, ne ze srandy, to řekl doopravdy a já jsem mu hned napsal, výborně, tímto jste to dorazil, proč volat nemělo smysl. A co myslíte, druhý den to bylo vystřihlé. Takže já nemám problém s panem Hlávkou diskutovat hodinu, dvě v těch jeho duchaplných pozadech a on to ví dobře, že on si mě tam nemůže pustit. On by to neustál. No dobre, aby naši poslucháči mali nejakú takú predstavu, ja som sa z hodou okolností dostal, aj keď veľmi málo počúvam Slobodný vysielač CS, ale mám tam jedného dobrého známeho, Jirka zo studia Klatovy. Párkrát mi veľmi dobre pomohol a aj teraz mu verejne ďakujem, lebo fakt, nie že by sme používali nejaké pirátske programy alebo niečo také, všetko je legálne. Lenže väčšinou sú to beta verzie a občas sa stáva také čosi, že aktualizuje sa to automaticky, nemám to vypnuté, keďže používam legálny software, tak prečo by mi aktualizácie nešli? No a teraz hodou okolností takto rozhafrilo Jitsi, tak som po nejakom pol roku nevedel na to prísť, že ako to urobiť, tak mi pomohol. Ale čo je dôležité je to, že ja som raz, ako je dávno, ako bol ten ich zraz potom toho čo bolo to 5. výročie? 9. února sa mňa zdá, že to bylo. Ja som tam z hodou okolností sa zamontoval do jednej pani, ktorá tam rýpala z hodou okolností do vás. A pripomenul som jednu takú maličkosť, že Hlávka mojej hostke v úplne inom rádiu, tak sa k nej správal doslova ako hulvát, urobil z nej votrelca, napriek tomu, že je to double doktorka s 2 doktorátmi, veľmi slušná žena a veľmi ochotná, a aj veľmi rada chodí aj na Slovenský slobodný vysielač. Samozrejme zadarmo, lebo my nikomu honoráre neplatíme, ani vám, pán Zlínsky, nič nedostanete, lebo ani my nedostávame nič, ale to nie je podstatné. Podstatné je úplne niečo iné. Že keď raz mám pravidelného hostia, ktorý tam má pravidelný program Aliancie národných síl, tak predsa nebudem sa k nemu správať ako k Votrelcovi. A to ma fakt naštvalo. A dupľovanie, keď je to žena. No tak vtedy som sa do toho zamontoval a popri vás som sa stal a ja persona non grata. Takže to ono má ďaleko siahli dozvuk. Nakoniec to, čo povedal pán Hlávka tej pani Vitovej, tak to pre nezainteresovaných poslucháčov neznie tak hrozne ako tí tzv. Insideri, ktorí vedia, že čo sa vlastne tam deje, a ešte keď sa s tou dotyčnou dámou rozprávate o tom súkromí a povie, no keby som sedela u neho v štúdiu, tak mu jednu vrasknem alebo trestnem, už neviem, aké slovo povedala. Ale teraz vy z tohoto dôvodu a možnosť, že máte toho aj z minulosti viac na rováši, tak už vám zakazujú aj telefonovať, vám síce nezakážu, ale tým moderátorom, že musia byť nejaké blacklisty alebo niečo také, že ak sa tam objaví vaše číslo, tak musíte byť v slobodným vysielači slobodne cenzurovaný. Takže si to vypočujeme. Tak jsem dostal e-mail, který jsem objevil dneska, když jsem otevřel studiový e-mail, takže
ho přečtu a poprvé a naposled se k tomu vyjádřím, k tomuto tématu. To říkám dopředu, abyste potom už dál nepsali na toto téma, protože mě už to vůbec nezajímá. Jo, už to mám jako víte kde. Ale na tento e-mail krásně odpovím. A chci, Zdeňku, aby si to poslechnul a pak se tě třeba i něco zeptám, nebo i prostě, abych si to tady neříkal sám. Já ty monology moc nejsem nejlepší. Mi to přijde, že když si můžu s někým konverzovat, tak je to lepší než nějaký monology. Proto třeba uznávám někoho, kdo prostě dokáže mluvit půl hodiny a má to hlavu a patu, neodskakuje. To mně se občas stává, ale myslím, že to je vždycky k dobru, ale někdy taky nemusí být, takže tady ty lidi samozřejmě uznávám, poněvadž to je něco. Takže ho přečtu. Zdravím, pane Jiří. Poslouchám poslední pořad se Zdeňkem. Při posledním podrazu s Hazuchou a Zlínským na Hlávku jsem si říkal, že každý může někdy klopítnout. Ale tímto, že jste zase pustil Otomana a ještě vám to připadá vtipný, 3 tečky, jste pako. Jako já, jo, Jiří, jo, abyste to posluchači věděli, to je na mě. To už není náhoda. A pro vaše zamyšlení, takže pro moje, ne pro vás posluchače, já to jenom, aby to všichni pochopili tak, jak je to tady napsáno, aby někdo neřekl, že to čtu jinak, než to bylo napsáno, takže ještě jednou a pro vaše zamyšlení, nepustili jsem si pořad kvůli vám, ale pro Zdeňka. Tak by bylo záhodno nekazit, to bylo velkýma písmenama napsaný, pořad blbem Zlínským a tratit tak čas. 2 vykřičníky. Zdeňko, já jsem ti už něco říkal o vykřičníkách, myslím, ne? Já moc nechápu lidi, co píšou víc jak jeden, ale začneme od začátku. Takže, a napsal to pan Igor. Takže při posledním podrazu, takže, že může... Tady používáte slovo, který jste převzal a jediná to, co vám jediný, co můžu říct, je, že neznáte žádný pozadí, nic a jenom jste převzal domněnky jiných lidí a používáte je fakt. Jo, to je nesmysl. Pokračuju dál. Ale tímto, že jste zase pustil Otomana, tady zastavím, tak pane Igore, já ve studiovém telefonu si nedělám žádný blacklisty telefonu. Nikoho si neukládám. Takže když někdo zavolá i 10krát, já si to číslo nepamatuju, nezapisuju si ho nikam a prostě beru telefonní číslo. Tak se stalo, že zavolal poslední pořad. Jo, já žádný blacklisty nemám. Takže já jsem ho nepustil, on zavolal a řekl tam, reagoval tam na něco, co vy jako posluchač nevíte a ani vidět nemůžete. To za prvý. Proto tak, a ještě se vám to připadá vtipný. Ano, vtipný to bylo. Že jsem pak, to ukazuje něco o vás, ne o mně, že jako váš popis mě nemá se nic co společného, to spíš ukazuje něco o vás. To už není náhoda. Takže vy něco víte, pane Igore. To by mě zajímalo, co vy víte, že když už teď to není náhoda. Když to také napíšete, jako že to není náhoda, tak vy něco víte, vy to Já se musím bavit. Takže jako nejlepší je, jak vždycky posluchač, a každý ostatní to víte líp než já. A jako logicky, Zdeňku, asi nikdo líp to nemůže vědět, jak to v skutečnosti bylo, než já. A nejlepší je, když tady každý je chytrý, jo. To je takový, já jenom poukazuju na ty domněnky, jak se šíří a jak potom se zakoření a pak už je to v těch hlavách fakta, jo? A tak nevznikají i války, jen tak mimochodem. Tak a ještě ten konec, taky sranda. A pro vaše zamyšlení, nepustili jsem si pořád kvůli vám. Takže tady pan Igor posluchač si myslí, že já si myslím, že vy posloucháte tento pořad kvůli mně. No, tak já nevím, po začátku říkám, to je Zdeňkův pořád, Zdeněk to ví. A takže jako já takovýhle ego nemám, takže zase tady chyba, logika, jenom ale krásně se ukazuje, jak si tady, co si pan Igor myslí a jak s kým mě srovnává. A poslední věta, ale pro Zdeňka. No jasně, teď je to Zdeňkův pořád. Tak,
A poslední věta, tak by bylo záhodno nekazit velkým pořad s blbem Zlínským a tratit tak čas. Tak, vy urážíte jak mě, se snažíte, nemáte šanci, ale snažíte se, potom ještě pana Zlínského označujete blbem, aniž víte úplný nic, to tak něco ukazuje o vaší. A takže, tak poslouchejte, pane Igore, vy chcete, abych ho vymazal. Pan Otoman Zlínský chce, abych ho taky vymazal z toho pořadu, protože si to nahrává, chápete to? On si to nahrává, já to vím, všichni to ví. Takže když bych to udělal, to, co chcete vy, pane Igore, nebo i nějaký další posluchači, tak udělám to, co chce pan Otoman Zlínský, abych to vystřihl. A potom budu dostávat MP3, jak cenzuruju a jak prostě je to všechno v obráceně, jo? Takže kdo tady, jak to říct, uvažuje normálně. A hlavně pod nějaký tlak mě nikdo nedostane. Takže to jsem si jenom chtěl k tomuhle vyjádřit, že je to sice hezký, jste to napsal, ale jenom jestli dokážete pochopit, že kdybych ho vymazal, tak během týdne bude na mě MP3, kde si z toho bude pan Otoman Zlínský dělat srandu, protože má záznam, že tam volal. Chápete to? A dostane mě tam, kam on chce. Tím, že bych poslechnul vás, pane Igore. Jestli to dokážete pochopit někdo. Tak Zdeňku, si to slyšel, jestli k tomu něco chceš říct a pak pokračuje a pak jdeme do jestvování samozřejmě. No tak já jsem vlastně měl možnost se k panu Otomanu Zlínskému vyjádřit. Ne, já myslím k tomuhle e-mailu. Ne, já se nebavím o Otomanu Zlínským, já se bavím o posluchači Igorovi, který napsal tento e-mail. Dobře, tak já to řeknu takhle. Já vím, že vlastně ty pouštíš do pořadu každého, kdo tam zavolá. Já osobně taky nemám vlastně uložený telefonní čísla a jsou lidi, kteří mi třeba volají ze stejného čísla. Já se vždycky představím jako dobrý den nebo tak a protože to je to kamarád, takže já si ty čísla taky neukládám, takže vím, o čem mluvíš. Pravdou je, že vlastně já jsem se už jednou do takovéhle situace dostal, kde vlastně to byl Miloš Cák, že jo, když jsme si v určitém okamžiku takové té společné cesty jakože přestali rozumět, tak Miloš Cák měl tendenci to veřejně nějakým způsobem prezentovat, zatímco já jsem nechtěl prát nějaký to prádlo nebo tohleto a ty si vlastně ho vždycky pustil a já jsem to pak vlastně vyřešil tím, že jsem v těch pořadech, kdy Miloš Cák tenkrát zavolal a tak dále, takže vlastně vím, že pouštíš každýho, kdo zavolá, což je vlastně, když to řeknu na jednu stranu správný, tak to má být, protože cenzurou bychom akorát ukázali a buď se s tím člověkem někdo baví, anebo se s ním nebaví a tam bych řekl, že vlastně pan Otoman Zlínský ví, co dělá, nebo ten profil, nebo ten, kdo spravuje ten profil, ví, co dělá. Ví, že má k tomu, když to řeknu, určité důvody. Nebudu rozebírat, jaké důvody k tomu, kdo má, že to dělá. Určitě k tomu má svoje důvody, proto to dělá. Takže, pán Zlínský, aké máte dôvody? Pripomeniem ešte našim poslucháčom, že zhruba pred nejakými 2 mesiacmi ste boli spolu so Zdenkom Ponertom v relácii. Nakoniec ste sa nechceli priznať, že sa naozaj nevoláte Otoman Zlínský, tak Zdenek to po hodine zabalil a on dodnes nie je presvedčený, že je to vaše skutočné meno. Ja neviem... Dokázať, že som to ja, je obrovský problém. Ako vyvrátiť, ak ma niekto obviní, že som, čo ja viem, pedofil, alebo homosexuál, alebo niečo také. Toto sa jednoducho dokázať nedá. To by musel za Zlínským prísť Ponert alebo Hlávka a legitimizovať vás, alebo neviem ako. Aby ste predložili občiansky preukaz, pas, alebo čo ja viem čo. Čo za takýchto okolností sa vôbec dá robiť, keď v slobodnom vysielači alebo vysielači CS sa zavádza cenzúra určitých poslucháčov. Vy nie ste ani vulgárni, správate sa slušne, mám česť vás kedykoľvek, keď mám voľnejšie
hoci zás mám na 2 mesiace dopredu obsadené, takže tak skoro, ak sa niečo nepredvídané nestane, tak vás nebudem môcť pozvať. No a ešte budú prázdniny a čo ja viem, čo všetko. Čiže možno, že sa dostanete, lebo tých politických udalostí bude menej, ak akurát dačo cez dovolenkové obdobie nevyparatia. Ale nechcem vám odoberať čas. Dobre by bolo reagovať na túto internú cenzúru svojich moderátorov zo strany poslucháčov. To je už úplná zvrátenosť. Predsa slobodné rády alebo akékoľvek alternatívne médiá vznikli z toho dôvodu, aby sa neopakovalo to, čo sa deje v mainstreame. To znamená, že aby bola určitá pluralita názorov, aby mohli sa tí jednotliví zástupcovia určitých myšlienkových, politických alebo neviem akých náboženských smerov slobodne vyjadriť. Veď o tom sú alternatívne médiá. Ale prečo niekoho, kto nie je vulgárny, sprostý, kto niekomu neodoberá jeho úctu takým uštipačným alebo zákerným spôsobom, tak prečo taký by mal byť cenzurovaný? Skúste to vysvetliť našim poslucháčom. No, podívejte se, pane Zucho, to, že alternativní média mají své místo, to je bez diskuze, ale alternativní média nemůže dělat každý. Nemůže dělat každý, kdo si myslí, že je dělat bude. Notabene člověk, který nemá kulturu vyjadřování, vůbec nějaké takové gutjárkovské mu nic neříká. Začíná to tím, že tam dokonce zazněl od posluchačů, když tam bylo nějaké sprosté slovo a někdo to kritizoval, možná já, to je jedno. A tam jeden člověk volal, to je taky perla veliká, SVCS, ten tam volá neustále a se svými připomínkami a ten řekl, že vlastně sprosté slovo neexistují, že co to je sprosté slovo? Třeba prdel, to je, nebo může to být co chce, já nechci říkat ty vulgárnější termíny, jo, ale takže je to zhluk písmenek jakýchsi. Tak jako to, když budete vysvětlovat malému děcku, že klidně může mluvit česky, ty termíny může používat, že to vůbec nevadí, že to jsou to jenom zhluk nějakých písmenek, tak to tomu někdo chce říkat výchova, to opět to nemá ani hlavu, ani patu. A tak si říct, že toto tam dost často nefunguje, dokonce tam volala žena a myslí, že jsem vám tu MP3 poslal, která se pídila po té mojí adrese, těch mojich stránek a ta tam říká, tak do prdele, tak jak já to mám hledat a takové. A Hlávka jí řekne, Pani Blanko, neříkejte to. Ne kvůli mně, ale kvůli panu Zlínskému. On to zase vystřihne a udělá tak, jak mluvíme. Toto je postoj člověka, takže u něho může prostě mluvit, ale kvůli mně ať prostě nemluví. No to je dílo. A říkám vám, ten člověk se usvědčí sám, to znamená, mě je úplně šumafuk, jestli je to Hlávka nebo někdo jiný. A jestli chce někdo dělat alternativu anebo opozici vůči tomu, co je ten mainstream nebo vlastně ten hlavní proud, tak musí taky být věrohodný. A ať se mi kdo nezlomí, tak jak kultivovaně, tak nějakým vědomostmi a tak dál, to pan Hlávka není. A když tam potom někdo bude argumentovat tím, že no ale on, každý má nějaké chyby, no to ano, co to nechápu, ale on tady založil pro nás to rádio a za to by zasloužil poděkování. No samozřejmě zaslouží, ale jaké lidi okolo sebe sežene? Takové, jak ta tehda paní, jak vy říkáte, jak tehda volala do toho pozadu a nakonec, jak to dopadlo, vy jste tady pouštěl teďka Jirku, já Jirkovi nechci udělat zase špatně, tak radši ani velice nebudu říkat, ale Jirka je rozumný chlapec. V tom smyslu, Jirka vás počúva, pripomeniem, lebo my sme sa o tomto pred reláciou bavili a ja som ho požiadal, že či môžem to, hoci je to na jeho YouTube kanále, jeho štúdia Klatovi, že či môžem použiť ten záznam. Zhodou okolností sa tam spomína moja vaše meno, tak prečo nie?
Plne súhlasil. Takže ak mu urobíte zle, ja neviem s čím. Ne, já už jsem to říkám, takže já nechci říkat, že jsem tě stál nejrozumnější z těch moderátorů. Prostě Jirka je v pohodě kluk, který teda jsme udělali ten údajný puč, přitom tam to je na YouTube, normální člověk, který má ten selský rozum používá, čím se ho nosí teda údajně všichni, prezentují všichni posluchači SVC, když to tak poslouchám, tak tam vidíte, že to je dle té chronologie, to žádný puč není. My jsme se, já jsem zavolal Jirkovi do pořadu, jim to akorát vyšlo, že zrovna měli ten sraz a že jsme toho využili. A tak co říct, Jirka z toho měl velmi teda špatně, jo, byl v kladbě těžké a Jirka je člověk, který se moc do politiky neplete, na rozdíl od těch všech ostatních, kdy pan Hlávka nám tady povídá něco o tom, jak se používá americký zapečetěný software při volbách, o kterém se ví teda, že cinklí, jo, že ovlivňuje výsledky. To tam někdo koupil, tam někdo z Ameriky program na volby, jo, který počítá hlasy, o kterém se ví, že cinklí. To se dá i prodat dokonce cinklí program, to já jsem nevěděl, to nevadí. To aký, hacknutý, alebo kreknutý, alebo ako? Alebo má vo vnútri nejaké okno, cez ktoré sa dá dostať dovnútra a meniť tam, ako čo ja viem, cez TeamViewer, alebo neviem ako. To tam už může být zabudované, to nevadí, ale že to vůbec někdo, když se v Americe došlo na to, že je to levárna a že je to špatné, tak my jsme to koupili, nebo museli jsme to koupit, nebo tak se to dělá v celém světě, když jsou to nesmysl, ale to chci říct. Takže Jirka se do těchto věcí nepleté. On je kluk, který v jednu dobu šel do toho studia tak, jak všichni nadšeně, a kdo by ne, že jo, já kdybych možná přitom tehda byl, tak taky do toho půjdu, když je to, dneska vím, že je to velký žrout času, ale Jirka chce vysílat svoje diskotéky, Poner ten tam povykládat 100krát omleté téma, když tam ten Igor údajný, což Igor jako to není, ale to nevadí. Takže to je 100krát omleté téma a Jirka tam s ním povídá a v pohodě, jo. A tento člověk chce prostě vysílat a taky vysílá proto tehda, kdy my dva vás odvolali úplně, vám tam zrušili tak mňa neodvolali, mne len zarazili, aby som ako host do Jirkových relácií chodil. Ja som tam mal programy zamerané, čo ja viem, na Podkarpatskú Rus a podobné veci. Pokiaľ by ma niektorý kolega zavolal naposledy Marian Benka alebo po prípade Tibor Moravčík, tak ja prídem, lenže oni majú tiež dosť veľa hostí a u nás platí také nepísané pravidlo, že moderátora si môže pozvať len vtedy, keď mu vypadnú úplne všetci hostia. Rozumiete ma ako alternatívu? Lebo u nás je to tak, že nechcem to nejako preháňať, ale keď sa rozpadol Slobodný vysielač niekedy v lete v 2015, tak v podstate oslovil som skoro všetkých svojich známych a veľa z nich robí moderátorov dodnes. Niektorí odišli a tak ďalej, lenže skrátka my sme nejakú tú alternatívnu elitu naučili moderovať. A tým pádom jednoducho tí ľudia sú zároveň aj hostia. Takže asi toľko na vysvetlenie. Jasné. Takže já jenom se vrátím, ano, rozumím. Takže ten Jirka tehdy v té době, protože on jediný to v podstatě odskákal teda nejvíc, co mě tady vůbec nejde, a když mě někam neveznou, no já si to na webovkách zironizuju, pro mě je to sranda, jo, ale Jirka chtěl vysílat dál, tak jak se říká lidově, sklopil ocas, nedohadoval se s Hlávkou s nikým a nějak sklopil hlavu a vysílá dál, jo. A takže ten jediný se mně zdá opravdu takový, že nemá tendence být jakoby novým speakerem, novým moderátorem. Kolikrát jsou tam lidi bez pořádného vzdělání a myslí si, že když mají ty svobodné rádo, jistě nikdo jim to nemůže zakázat, ale potom se nemůže divit, jo, když se vrátíme zpátky k tomu, o čem jsme začali, to znamená, co je to ta alternativa, tak já chci říct, nemůže alternativu dělat každý, nebo může, ale na takové úrovni a zhromáždí okolo sebe podobný vzorek. A proto ti posluchači samozřejmě ne, že jak se zaštiťují selským rozumem, ale volá Zlínský, napsal to Zlínský, je to špatně.
No a to jsou zrovna lidi, kteří, jak říkám, všichni tam hlásají, třeba Hlávka dělá pořady s panem Zelenkou a tam je to protkané láskou, pochopením a ezoterikou. A přesně tak. A dokonce třeba tam pan Zelenka, já se do něho navážet nebudu, ale on má na začátku svého programu perličky nebo té relace a tam vlastně se směje některým, co našel tam v novinách a tak dále, na tom internetu, vědcům a tak dále, tak dále. Proč se jim směje, když on hlásá lásku a tak dále, tak dále. Takže to si můžu dovolit já nikde žádnou lásku nehlásám, jo. A tak proto vám říkám, že ta alternativa je v tomto, jestliže se dělá špatně, tak je, bych dokonce řekl, kontraproduktivní a nikam to nevede, jestliže pan Hlávka čeká na kritické množství, to znamená masu lidí, které to ten mainstream nebo ta vládnoucí složka dobrovolně dá, až nás bude tolik, tak nikdy jich tolik nebude. A já už jsem to řekl i panu Kapalovi, že tady v tomto, že čekáme a furt lidi další se probouzejí. Pane Hadzucho, ten světový řád, ti globalisté, už to dneska mají tak utahlé, tak nás mají svázané všechny, co chceme, třeba být tady odbojní a tak dále, že v podstatě bych to přirovnal jsem to panu Kapalovi k tomu, že jsme vlastně v nějaké pevnosti obklíčili nás a ucpávají všechny díry, už jich moc není, jo, a ucpávají a my, aby jsme využili těch posledních děr a utekli z té pevnosti, tak my furt sedíme vprostřed a rokujeme o tom, až nás bude a co teda uděláme a jak potom nám to předají. Nikdy nám to nepředají. Oni vlastně v podstatě, já jsem taky na svém webu napsal, co je internet. Internet je nejdůležitější nástroj globalistů. Proč je internet dneska i důchodce, kteří ještě před 10 lety o internetu nevěděli vůbec nic, i před 5 lety, jo, tak dneska ti důchodci už nepůjdou na ulici, proč je v klidu a v teple budou demonstrovat ve svém pokoji. Pěkně v přítmi, v té anonymitě a budou psat třeba i ministrům, i všichni mají. Ti ministři to dávno než to, proč dostávají kvanta mailů a takových věcí a to se vyhazuje, to ani nejde číst, to nemůžete stíhat. A tak tito lidi dneska sedí doma, jo, a myslí si, že dělají revoluci z klidu svého pokoje, ale přesně to ti globalisté potřebují, aby ty důchodce, kterých je sakra hodně třeba v České republice, aby posadili k tomu počítači, aby nebyli na té ulici. A já říkám, už to někdo vzpomněl z těch rozumnějších hostů i na tom SVC, už to ví, že tady musí dojít k nějaké revoluci a já nevolám po nějaké krvi, ale jestliže je revoluce sametová, jo, tak dopadne jak ta sametová. Takže chci říct, že tak to je to alternativou. A jestli z mého pohledu, jestliže ještě dneska někdo dává a bojuje a staví se do šiku SVCS, tak si myslím, že to nemá úplně v pořádku v sobě, že už dávno měl být na Svobodném rádiu, jestli někde. Protože na Svobodné rádiu to má svoji kvalitu. Na SVCS je to obyčejná žvanírna. Když se podíváte do archivu, oni povídají o tom, že tady teďka ten Igor, že zbytečně se ztratil čas, kolik, 4 minuty s nějakým Zlínským. Když se podíváte, já už jsem si z toho dělal taky srandu v nějakém Petrojce, tam, když se podíváte ve čtvrtečního archivu na interakci vakcí s Hlávkovou, tak první hodinu, než tam někdo zavolá, jo, tak Hlávka medituje a teďka se... Len moment, já prezradím jednu zákulisnou věc. Hlávka vtedy nemedituje, on obvolává cez Skype svojich známých, že kdo by se zapojil do jeho relácie. To neviete. Ano, ale do té doby tam mudruje nějaké rádoby psychologicko-filozofické úvahy, které jsou úplně směšné, jo? A má pořád, teďka dokonce má takovou báchorku, co je to názor a co je to poznatek, že názor nic neznamená, že poznatek, až teprve mnoho názorů dělá poznatek, přitom to je úplně jedno, tyto dva termíny řešit nebo něco, proč ještě donedávna všichni lidi říkali, to je můj názor, nikdo neřekl, to je můj poznatek. A Hlávka teďka, proč jemu to řekl Zelenka, zase meditátor Zelenka mu řekl zase 2 fráze, jednu tady tuto, co je to názor a co je to podle něho a Hlávka to teďka papouškuje. Já vám něco řeknu. Hlávka je nejlepší kakadu na světě. Dobre, teraz si niečo vypočujeme o tom. Môžem. V podstate, aby som to nejako uviedol do nejakého kontextu, tam platí na SVCS jedno pravidlo.
Moderátori sú na úrovni pápeža. To znamená, že sú nekritizovateľní a hlavne neomylní. A vy ste mali tú drzosť, že keď oni tam riešili nejaký ľadovec a prirovnávali to od buka do buka, ale poriadne vedľa, že akú rozlohu má Česká republika alebo Československá, tak mne padla sánka. A to poviem úplne na rovinu, potom to môžete okomentovať. Ak my máme takto klamať ľudí vo veciach, ktoré sú overiteľné, za pár sekúnd to nájde na Google, alebo otvorí nejaký atlas, alebo nejaké dejiny historické, alebo čokoľvek. Za pár sekúnd to má. A teraz vy ste tam spomenuli toho pána Zelenku, tak v úvode tej jednej vašej minútovej MP3 vy viete ich normálne zrušiť behom 1 minúty a jednu takú minútovú MP3 si teraz vypočujeme. Dobrý den, pane Zelenko. Posílám vám záznam diskuze 2 renomovaných českých vědců, která proběhla na ČT24. Pevně věřím, že to bude ozdoba vašich perliček a že i v tomto případě nenecháte na aktérech nit suchou s pejorativností vám vlastní. Stejně tak by se tento majstrštyk mohl stát novou znělkou vašeho pořadu. Vždyť kde jinde, než na našem milovaném rádiíku umíme dokázat, že i na geodezii je bordel a vše je jinak. Jarda, Rádio Meta. Jenom pro představu, nevím, kolik kilometrů čtverečních má naše republika, teď z hlavy, ale myslím, že něco kolem 150 000 nebo 152. Teď si nejsem jist přesně. Ano, bývalo 237 ze Slovenskem, tak ono to tak nějak bude. No a ten ledovec má plochu 192 000 kilometrů čtverečních. Tak jako Česko zhruba, něco větší. Svobodný vysílače Česká alternativa. Dá sa vôbec toto komentovať? Ja riešim napríklad s hostiami z Moravy, že akú rozlohu má Sliesko bez poľskej časti, alebo akú rozlohu má samotná Morava. Úplne z voleja viem povedať, že Československá republika potom, ako bola anektovaná 680-kilometrová časť, myslím 680 km štvorcových zo slovenského územia a tých zostávajúcich 12 097 km podkarpatskej Rusy, tak Slovensku ostalo 49 035 alebo 36 km štvorcových. Morava, povedzme z toho obdobia roku 1928, tak má rozlohu 26 801 alebo 808 km štvorcových. To sme minule riešili s pánmi z politickej strany Moravane. A oni, nemusím pripomínať, že Prvá republika, alebo predvojnová Prvá republika, tak mala rozlohu 140 000 kilometrov. A potom, ako bola otrhnutá podkarpatská Rus, tak mala 127 800. A oni tam plácajú vyše 200 000. To sme sa zbláznili. Takéto veci si vedia tí poslucháči nájsť kedykoľvek, kdekoľvek. Ako oni im vôbec môžu veriť, keď v úplne bežných veciach, ktoré sa učia niekde na zemepise alebo na dejepise, tak toto je pre mňa úplne šľahnuté. Ja sa k tomu neviem vyjadriť. Mňa to normálne uráža a uráža to aj celú alternatívu z toho dôvodu, že ak my im tvrdíme takéto veci, tak my sme pre nich nedôveryhodní a potom sme väčší klamári ako mainstream. Přesně tak, já bych jenom, můžete to pustit, ještě ne, ale můžete to pustit ještě jednou, tuto poslední MP3, ale já předtím řeknu komentář. Ty jste říkal, jestli jde komentovat. Je to možné? To samozrejmá vec. Tak já teda napřed řeknu ten komentář. Tady přesně posluchači, kteří chcou být objektivní a chcou zjistit, nakolik já jsem pomlouvačný, anebo kolik se moje mínky staví na objektivnosti, anebo na tom, jak by to mělo být.
Tady je to demonstrace pana Hlávky, respektive jeho nějakých takových té jeho povahy. A sice v tomto, všimněte si, až si to pustí znovu, že pan Chvátal řekne, že rozhlas České republiky a teďka, kolik je to, 150? Chvátal nie, bol tam iný, Meta. To byl Chvátal. No to byl ze začátku, ale potom už v tom živém, to napřed mluví tam Chvátal s Hlávkou. A ten Chvátal říká, rozloha naší republiky je asi... Pavle, myslím, 150 000 kilometrů čtverečních, Pavle. A Hlávka, protože to neví, tak Hlávka vychází z toho, že Chvátal ví všechno, nebo dost, tak Hlávka přitaká. Protože co jiného? Kdyby řekl, že ne, to se pleteš, tak musí říct něco, kolik to je. Tak řekne ano. A samozřejmě toto je, tak to se chová Hlávka vždycky, když neví. Máte tam další MP3, kde ta se jmenuje Demonstrace hlouposti 02 a tam řeší teďka to bylo minulou středu, tak tam je pan Skála a ten říká, že víte, krom jiného, teda v té debatě říká, víte, příští rok to bude, nebo za 2 roky to bude přesně 100 let, co byla založena komunistická strana Československa. A pan Hlávka přispěchá, hned mu skočí kdyby neříkal nic, udělal lepší. A on řekne, ano, na Spěchově pod Kaštany nebude. A Skála mu řekne, ne, to pod Kaštany byla lidová, to byla o státce 74. A Hlávka, aha, opravdu vážně? Takže toto jsou demonstrace Hlávkovy hlouposti, ať se vám někdo nezlobí. A jestli někdo chce povídat o mně, že jsem pomlouvačný, tak to vůbec na tady tomto není pravda. Takže klidně to puste ještě jedenkrát a tam bude vidět, jak ten Hlávka přitaká tomu Chvátalovi, jenom proto, že neví, že to nevěděli ani jeden. To spýtam sa vás takto. Chvátal sa volá Jarda na meno? Aby sme nehovorili. Áno, ale ja ho neposlouchám moc, protože od té doby oni tam mě pouštěli. Víte, já jsem pustil minimálně 4-5 hoaxů, to znamená dezinformačních zpráv schválně, protože zkrátka dobře pustil. Jedna byla ta, že Seznam prodal ten Lukačovič, který vlastně Seznam.cz, takže to prodal Američanům. Hned to bylo rozjeté tam, jako to byla jedna věc. A pak druhá věc byla, Chvátalovi jsem volal, že jsem slyšel, oni řešili něco o Bílém domě, tehda v Americe byli vlezeni, už je to určitě rok. A já jsem tam zavolal, že jsem slyšel teda, že tady pocházím tady vlastně z té oblasti a že tady se furt hledá někde na Velehradě, nebo okolo Velehradu, že se hledají pozůstatky toho Cyrilova hrobu, nebo Metodějova hrobu. A že jsem slyšel, že ty pozůstatky skutečně byly někde na počátku 20. století objeveny a že to bylo převezeno, už vím, jak to bylo. Chvátal říkal, že něco, prý jsou nějaké dokumenty o mimozemšťanech umístěny nebo zakopány na dvoře v Bílém domě. Na dvoře, tam někde, já nevím, já jsem na dvoře v Bílém domě nikdy nebyl, tak tam je nějaký dvůr. No. A já jsem teda volal tomu Chvátalovi, že jsem slyšel, že ty ostatky byly tajně převezeny a že jsou zakopané taky na tom dvoře toho Bílého domu, jestli o tom něco neví. On říká, to je zajímavé, tady to, už jsem o tom taky slyšel, budem se tomu věnovat. Mám to taky uložené, víte, takže a teďka to dorazil Chvátal tím, že tam měl nějaké video, je to aj na YouTube, jak tam je rozhovor s mimozemšťanem. Wow. Evidentní hovadina, normální hovadina, rozumíte? A oni se tomu věnovali, on tam ještě říkal, že ten mimozemšťan tam říkal, kromě jiného, že pochází tady z naší planety a že už je to, já nevím, kolik milionů roků a že to je, a Chvátal tam říká, vidíte, a právě, že pochází z této planety, vidíte, tam je vidět, že má zuby, jo, a to normálně mimozemšťané nemají. On to žere, ten Chvátal, rozumíte? Chvátal to staví, víte na čem? Že vykládá poutavé věci, tak jak Deniken, možná je tam, já nevím, 30-40% pravdy, jo, ale okolo toho je 60% nesmyslu, ale dobře se to poslouchá a lidi mu za to platí, jo. Dobre, tak ešte raz tá rozloha. Dobrý den, pane Zelenko. Posílám vám záznam diskuze 2 renomovaných českých vědců, která proběhla na ČT24. Pevně věřím, že to bude ozdoba vašich perliček a že i v tomto případě nenecháte na aktérech nit suchou s pejorativností vám vlastní. Stejně tak by se tento majstrštyk mohl stát novou znělkou vašeho pořadu.
Vždyť kde jinde, než na našem milovaném rádiíku umíme dokázat, že i na geodezii je bordel a vše je jinak. Jarda, Rádio Meta. Jenom pro představu, nevím, kolik kilometrů čtverečních má naše republika, teď z hlavy, ale myslím, že něco kolem 150 tisíc nebo 152, teď si nejsem jíst přesně. Ano, bývalo 237 ze Slovenskem, tak ono to tak nějak bude. No a ten ledovec má plochu 192 tisíc kilometrů čtverečních. Tak jako Česko zhruba, něco větší. Svobodný vysílač Česká alternativa. No, Otoman, spýtam sa vás, má Česká republika rozlohu 78 885 alebo 6 kilometrov? Áno alebo nie? Áno, určite. Ja vám to neřeknu na kilometr, ale vím, že je to do 80 000. Dobre. V tom 1 kilometre sa rozchádzajú. Čiže to, čo hovoril, tak to je úplný, neviem, hoax, alebo to nazvem blábol. Tak, aby si lidi všimli, já jsem jenom chtěl, proč on to neví, ale to je jeho povaha, že ano, a teďka, kdyby tam, tak jak to bylo s tím skálou, že prostě Hlávka tam něco řekne a druhý mu řekne, že to nesmysl. Já chci říct, že on, kdyby byl potichu a kdyby neskákal do řeči, tak udělá lepší. Proč to už bylo takových případů, kdy se bavili, jak byly ty senátní volby, a tak on žil v tom, tam byla diskuze, že máme 99 senátorů. A to je pomalu o 20 víc než toto. To jsou základní věci. Když chce člověk, já jsem chtěl naznačit, když chce člověk dělat alternativu, tak na to musí mít, a chci vám říct, Hlávka vykládá, on se nepřipravuje ani na jeden pořad. V pondělí nemá na co, to je s tím Chvátalem, v úterý nemá na co, to je s tím Zelenkou, nebo naopak. Ve středu, tam je středa debaty, je třeba, tak tam chodí. A tam má dve ťažké relácie. Respektíve vo štvrtok tam má interakciu v akcii a to je zase blaholení. Tam v stredu má ťažkú reláciu. Podívejte se třeba na... Ano, samozřejmě, to je skumavka. Já vám řeknu, jak ta skumavka vypadá. Slyšel jste to už? No, môžete povedať, hovoríte pre našich poslucháčov v prvom rade. Jo, skumavka je to avizoval dopředu, že to neřekne, že to bude pecka, že mu to v noci jak přemýšlel, místo toho, co by se věnoval manželce. Takže objav za Nobelovú cenu v chemii, alebo ako? Přesně tak. No a ty s tím vylezl a jmenovalo se to Skumavka, megalománská, zase ten jingle, rozumíte, to je baví nejvíc dělat jingly, nemají je špatné, to jako říkám, že jako jo, ale dobrý. No a tak Skumavka. Skumavka spočívá v tom, že to přednesl, takže on se kolikrát dívá na tu ČT24 a tam běží ta lišta, jo, tam s těma zprávama krátkýma a tak dál. A že kolikrát jsou tam takové zase ty dezinformace a tak dál, že se rozhodli, že v živém pořadu, to znamená od těch 21 hodin, že tam bude mít puštěnou tu ČT24, poběží tam ta lišta. A bude to číst? A bude to komentovat, to, co tam jde, tak bude komentovat s nějakým tím hostem, jo, jak je to zase svinstvo, všecko je svinstvo, že jo, a špatně a dezinformace. No jo, no, že hned ten první pořad říká, že to nemůže, taky to nefungovalo, proč tam jde? Chvilku tam jde počasí, pak tam jde sport, co tam chcete kritizovat, pak zase něco jiného a takové, takže a v živém pořadu nemůžete, ježišmarja, teď tam jde sport, teď tam jde počasí, teď budete čekat a ten host taky, to musí jet. Tak jsem panu Hlávkovi napsal, už po prvním pořadu bylo vidět, že to dobré není, tak jsem panu Hlávkovi napsal, já, který jako bych nemusel, říkám, pane Hlávko, jestli chcete něco takového dělat, tak samozřejmě to musí mít úplně jiný formát. A sice vy, jo, aspoň na jeden pořad se můžete připravovat, to znamená týden předtím, od čtvrtku do té středy, jo, budete po večerech se sem tam, jak se díváte na tu lištu, jo, a až tam uvidíte nějakou tu zprávu doma, když se díváte, jo, a teď se vám něco zdá takového, co je zavádějící, dezinformační a tak dále, do očí bijící, tak si to samozřejmě z archivu České televize najdete, vystřihnete a můžete tady tak to budete shromažďovat týden a den předtím si to dáte, zesumírujete, dáte si to do jednoho videa a
a toto tam budete pouštět a jedno za druhým můžete kritizovat. A pak to má hlavu a patu. Kde pak samozřejmě ten pořad je úplně o ničem. Takže pan Hlávka, to jsem chtěl říct, se nepřipravuje ani na jeden pořad a já neznám profika, dobrého profika, který se nepřipravuje na pořad. Podívejte se na Zárubu, to je ten náš sportovní komentátor, ten chlap té přípravy věnuje a ne Zárubu, já říkám příklad. Každý moderátor i v tom, co oni kritizujou, v tom ČT, tak se určitě připravuje. Hlávka se nepřipravuje a pak to vypadá, jak to vypadá. No dobre, máme polovicu relácie za sebou, strašne rýchlo to utieklo. Teraz budem veľmi rád, ak okomentujete jednu vašu zvolenú poslankyňu do Europarlamentu za Pirátskú stranu. Našiel som na jednom YouTube kanáli jednu jej bombovú pesničku. A si naši poslucháči teraz uvedomia, že nejaká Monika Beňová, slniečkarka, je proti nej slabý odbar. Počúvate Slobodný vysielač. No, to som zvedavý, ako vašu europoslankyňu, ktorá bude brať 4 miliónový plat na mesiac, okomentujete. No, pane Hadzucho, to je jednoduché. Lidi, co mě znají z mého okolí, tak oni ví, že že jsou situace, kdy nemůžu najít jinší vyjádření, než takové, jak řeknu teďka. Prostě to je ten člověk, ta ženská, to je debil. To je jako nic víc, tady není co dál říct. Ten člověk je pro mě bezcenný a ten člověk nemůže se někde postavit a já se nebudu představit, že s tímto člověkem vedu nějakou solidní diskuzi. Takže tady takovou hovadinu, já nevím, jestli toto je nějaký volební její kus, tak jestli toto takto se prezentuje, tak je to prostě debil. A proto ten svět taky tak vypadá. Jako, no to je celé. Já bych použil horší termín, ale... Nemôžete, lebo to by som musel ja Zelinského kritizovať, že je vulgárny. A potom by som... A neviem, ako by som to aj vypípal v archíve, lebo my máme teraz jedného takého predsedu takejto slniečkarskej strany, volá sa, tuším, že Michal Truban, tak tomu objavil Bulvár jednu takú záležitosť, že on chcel odobrať ľuďom volebné právo, že on je proti demokracii a teraz je najliberálnejší, najkrajší, najmúdrejší a neviem aký, najschopnejší predseda, lebo ten jeho predchodca Štefunko, tak sa zistilo, že nejakým spôsobom tunelovali eurofondy a mali ešte neviem čo všetko. Nakoniec naši poslucháči si to môžu nájsť niekde v archíve. Dag Daníš ho úplne zhovedil. Mám to aj kdesi nahraté, len máme krátku reláciu, len koľko ešte máme, 55 minút, tak aby sme niečo podstatné povedali, lebo za 2 mesiace možno tu nebudete, tak to by ma potom mrzelo. Ale vy ste mi ešte nejaké MP3 poposielali, tak by bolo dobre, keď jednu tu prehrám, že aká je úroveň medzi moderátormi v priamom vysielaní. To je tiež bombovka, to je dlhšia na nejakých 5 minút, tak medzi tým by som si to pripravil, len musím vedieť, že čo chcete ešte z tých 4 prehrať. Mně to jedno, jako vy jste moderátor a jak vám říkal... Len takto, poslali ste mi to pred reláciou a ja som to nestihol si vypočuť, tak stačí povedať názov a vy to potom okomentujete, ale... Já už nevím, jak se jmenovali, ale tyto, a vy chcete pustit teďka? Tie 4, čo ste mi poslali naposledy. Dobre, tak drž hubu, toto... Jo, drž hubu, to už máte z minula, to je...
Drž hubu je, jak tam volal Insider, ale to je jedna z prvních. No, to je dobré. To je do nebe volající. Možná, co to neslyšeli poslední, tak to můžete pustit. To tam volá Insider, nebo je relace s Insiderem. On u nás skončil na Slovenskom slobodnom, lebo skrátka to išlo tak ďaleko za čiaru, že to diskreditovalo slobodný vysielač. Já klidně, když to pustíte, tak já, jo. Hledáte neskutečnou zábavu? My vám poradíme. Navštivte archív svobodného vysílače CS a nebudete se stačit divit. Ale pozor, bránici máte jenom jednu. Svobodný vysílač Česká alternativa. Dobrý den, prosím vás, já bych jenom vám chtěla sdělit, že se to nedá poslouchat. Protože to vaše pořád, co s tím můžou dělat. Ano, tam teď vám to Petr vysvětluje. A sklidit tu situaci celkovou, aby právě nedošlo k tomu, k těm katastrofálním scénářům, který on tam naznačuje. Prosím vás, pane, nechte ho víc mluvit. Vy pořád povídáte stejnou větu. Kdybyste řekl třeba trošku jinou, tak už to se dá poslouchat, ale vy opakujete už půl hodiny pořád stejnou větu. Probůh, máte taky trošinku nějaký jiný a pochopila jste, a pochopila jste to, o co vlastně... No samozřejmě, že jsem to pochopila, to samé je u nás. První musí být sklidit situaci. Ty ma sabotuješ, ty ma sabotuješ. No samozřejmě, ale jednoznačně tady to samé v Čechách je důležitý prostě sklidnit situaci, aby se to sklidnilo, aby nedošlo k tomu katastrofickému scénáři, který tam vlastně ten Insider říká. A vy tady pořád nechápete, že teď nemá nikdo proti nikomu bojovat svým způsobem, když to řeknu nikdy neměl. Ani alternativa. No protože přesně tak dopadla díky tomu, že bojovali, tak teďka jim sebrali nepřítele. Bojovat, vy mě nechte domluvit, bojovat znamená, ne, já to nemyslím ve slovem boj, jakože jdu bojovat, ale myšlenkový názor na to, aby se tam docházelo k nějaký proměny. Ale vy tady pořád melete dokola jednu a tu samou větu, která je bezvýchodná a nic neřeší. Ja sa ospravedlňujem, posluchačka má pravdu, ja to poviem na plnú hubu. Sorry, Palo, dneska ma sabotuješ. Dobře. Sorry, Palo. Dobře, já prostě jsem říkal na začátku. Já se omlouvám, že vám zasahuju do toho vašeho vysílání, ne, ale já už nemohla vydržet to vaše co s tím. Pro Bůh svatýho, je to jasný. Sklidnit situaci. Radši nikam nestrkat čumák a čekat, aby se to sklidnilo, aby nedošlo k tomu, k čemu vlastně by mohlo dojít, což aby tady nevznikla Ukrajina a takovýhle věci. No ale právě, že oni to provokujou, štvou lidi na ulici, televize to neustále říká... Sorry, Palo, nebyť týchto kecov, my sme to mohli mať vybavené za 3/4 hodinu, možno menej. Sorry, Palo, jednoducho to tak nejde. Já prostě jsem z toho zmatenej taky už, jo. Prostě já nejsem schopnej, ten můj pocit. Sorry, že som vulgárny. Kurva, drž hubu. Já nevím, co mňa to nezaujíma, no že si zmetený. Vieš, prečo ma to nezaujíma? Pretože povedala posluchačka pravdu, že tí ľudia, ktorí to počúvajú, neviem koľko stoviek alebo 1000 ich je na streame, to nie je pre teba, to je pre nich. Sorry, budem zase vulgárny, tak už kurva... Ticho, dobře, díky moc, volají další lidi. Ne, já to nebudu brát prostě. A prosím vás, klidněte hormona, nic víc vám nemůžu říct k tomu. Mějte se krásně, nashledanou. Taky. No tak veľmi ma bude zaujímať, ako toto komentujete, lebo... Tak jestli si někdo založil alternativu s tím, že mu tady někdo tak prostě bude ho nabádat, co má dělat, jo? A on se ani neohradí, on ani neřekne, co si to dovoluješ nebo něco. A on to dělá jenom proto, aby měl nějakého hosta, aby měl relaci. Tak jak jsem to řekl panu Kapalovi, já se vrátím k tomu, jak jsem říkal, že ti globalisté vlastně utahují ty naše okovy a my máme ještě pár špěrek a neutečeme. A jestli sama neutečeme, tak tam zůstaneme a v tom případě celá alternativa, ať mě odpustí, já jsem pak panu Kapalovi řekl, ať mě odpustí, že mu nezávidím ty peníze, protože já si peníze vydělám taky celkem slušné a nemám problém, jo, ale jestliže
Jestliže to takto bude vypadat, tak potom ta alternativa s tím, jak se dělá, anebo co propaguje, nebo tak to nevede nikam a jediný výsledek je pouze to, ty příspěvky těch lidí, kteří to rádi poslouchají. To je celé. A zdá se, že to nejsou až tak špatné peníze a možná je to jediná motivace, proč to pan Hlávka dělá, já jsem o tom přesvědčený, protože to, že založil něco, co opravdu tady má místo, no ale nemůže to je v pořádku, ale nemůže to dělat tak, jak to on dělá. Já se divím, že je tolik lidí, kteří, ono se to dobře poslouchá, všude je binec, vždycky byl a takové, zloději jsou všichni a tak dál, jenomže ono kritizovat úplně všecko je strašně špatně. A třeba ta posluchačka, když vám to řeknu, jsou to kolikrát lidi, kteří kamuflují svoje ušlechtilé úmysly, ale ve své podstatě jsou to nerudní, zapšklí lidé kolikrát. Ta paní, já ji tady budu jmenovat, je to Jana z Nejitku, já to opět dokážu, tak ta paní Jana z Nejitku, když ta se staví do role paní, která je velmi urozená, prezentuje se tím, že ve svých snad 80 letech už přece má to moudro, všem já zase říkám, že věk ještě není záruka toho, že je člověk moudrý, tak tady tato paní, když vyhořela ta katedrála Notre Dame, tak ona řekla do pozadu, mám to opět schované, že i ta hromada kamení vůbec nezajímá, co s tím bude. Pane Hadzucho, každý kultivovaný člověk ví, že všechno, co tady vzniklo od toho, já nevím, kolikátého století, od 13. Mali jsme k tomuto reláciu. Můžeme jít do Řecka, můžeme jít k pyramidám a všechno. Kolikrát jsou to, nebo je to výtvor nějakých konkrétních, budeme u té stavařiny architektů a jsou to skvostné věci. A každý člověk, je mu jedno, jestli je v Iránu, nebo jestli je v Izraeli, a nebo jestli je ve Francii, každý se rád podívá na tu krásnou mešitu, na ten minaret, na ten kostel a tak dál. A říct o něčem tak krásném, že i ta hromada haraburdí nezajímá toho kamení, tak to řekne, doplňte si sami. Víte, takže to mě jako vadí, že tito lidi se takto združují a potom svědčí tady tomu panu Hlávkovi. To je jejich věc, ale s tím to nikam nedotáhnou. A no, můžete. Tak neviem, či trafím tú vašu predstavu. Demonstrácia hlúposti 02. Například v České republice krajské volby, které budou už příští v roce, tak mohou skončit pro všechny levicové subjekty v České republice velice nepříznivě. A nad námi visí riziko, které se mi velmi těžko i vyslovuje. Víte, v roce 2021 to bude rovných 100 let od vzniku komunistické strany Československa, komunistického hnutí na našem území. Hospoda pod Kaštany na Smíchově. Ne, tak pod Kaštany byla sociální demokracie v roce 1878. Fakt to nebylo to? To byla založená česká větev sociální demokracie pod Kaštany. Já jsem tam pořádal takový vzpomínkový setkání. Komunistická strana Československa byla založena v Karlíně, ale to je jedno. Tak byl celou dobu na tom, že takhle. Ta deska pamětní je strčená dovnitř do baráku, aby se nevyrušovala fanatiky dnešní. Ale to nic, to není to se necítíte nějak tím ukřivněn, že se vám takhle to... To je, pane Hadzucho, to je přesně to, co říkám. Ten Hlávka se chtěl udělat moudrým, že tam vstoupil s nějakou informací a kdyby byl potichu, udělal lepší. Proč je takto ze sebe udělal hlupáka? Nevzdělance. A jestli mě na to někdo odpoví tím, že řekne, ježišmarja, to je úplně jedno, tak si tady vykládejme kraviny a potom předělávejme historii teda. Potom mějme pořady historie na ruby. A oni sami předělávají historii. Tož teďka asi Hlávka patrně předělává historii. Takže až Hlávka bude ministr školství, tak patrně, proč má v Makovici celý život, že 1921 bylo pod Kaštany na Smíchově, že tam vznikla KSČ, tak se to v dějepise předělá a teď to bude mučit takto. A bude to hovadina, ale to nevadí. Jako směšné. Pôvodne som chcel prejsť na tú ukážku voľby EU, no ale nejako sme sa k tomu... Ja si spomenul voľby EU. Prehrám to. Voľby EU. Hledáte neskutečnou zábavu?
My vám poradíme. Navštivte archív svobodného vysílače CS a nebudete se stačit divit. Ale pozor, zbraň si máte jenom jednu. Tentokrát to bude o bezcharakternosti, naprosté absenci jakýchkoliv morálních hodnot a až dětinské mlhaní si do vlastní kapsy všech 3 rádobynovinářů v barvách bulvárního internetového vysílače, kteří účinkují v tomto trapném kusu. Dobrý večer, vítáme vás ve studiu a můžete rovnou položit otázku, neboť jste ve vysílání. Aha, tak možná, že je to zpoždění, já tam slyším pana VK. Dobrý večer. Musíte si stlumit rádio za sebou, aby to nerušilo ani vás, ani poslech, co teď budete říkat. Dobře. Tak, je to lepší. Já jsem posluchačka z Brna, nemám žádný dotaz. Chtěla bych jenom k panu VK. Celý tento váš pořad alternativního svobodného vysílače je dnes mimo ty jiné informace koncipován na poškození SPD. A můžete se, prosím vás, stydět. A pan VK, alias Venca Konopík, nebo vedoucí kolotoče, my se nenecháme urážet. Tak neurážejte, prosím vás, lidi z SPD. Vy se nenecháte... To prosím tě. Protože já tohle nemíním poslouchat a nemíním nechávat urážet nás, naší redakci pana VK, protože nikdo nekoncipuje žádné pořady k tomu, aby se útočilo nebo uráželo SPD. Pro boha. Vážně, pane Jirásku? Tak to už jste zapomněl na ataky, že SPD ovládají lumpové Fiala, Šmucr, Čížek? To už si nepamatujete, jak jste fandili Volnému a spol? Vypadlo vám z paměti, jak jste SPD kritizovali za židozednáčskou orientaci? A co ten idiot Petkov, co pejorativně komolí příjmení na Okamura? Já už jenom s hrůzou čekám, kdy tito 2 idioti v pořadu, ve kterém převracejí historii na ruby, odhalí, že vy jste potomek Lojzy Jiráska. My jsme tady mluvili 90 minut o bytové krizi, o Německu, o dovozu migrantů. My jsme tady hovořili 90 minut o dovážení migrantů do České republiky, o pirátské straně, o vměšování podplukovníků do pirátské strany a tak dále. Celých 90 minut tady nezaznělo, pokud teda se opravdu nepletu, nic o SPD. Takže si vyprošujeme podobné urážky naší redakce, protože já to mám opravdu plné zuby. Tak to si dejte do pořádku paměť. I když musím uznat, že dnes ty ataky nebyly tak agresivní, nějaký ten otěr tam byl zjevný. Asi už komediant dostal někde přes držku. A Vinsku, máte-li toho plné zuby, pak je pravděpodobné, že budete-li v podobných hajzlovinách pokračovat, budete brzy potřebovat zubaře. Víte, ono se říká, že kdo s čím zachází, s tím i schází. PK, chceš k tomu ještě něco dodat? Já nevím, já jsem jako poměrně šokován, prostě my jsme teď tady dali doporučení, aby SPDáci volili pana Blažka, aby ho kroužkovali, protože nám připadá jako nejlepší kádr, který odpovídá našim pocitům, to znamená našim tezím národně vlasteneckým, to znamená vystoupení z EU, vystoupení z NATO. A nás tady někdo obvinuje, že někde někoho poškozujeme, nebo to jako, že je to nějaký jakoby směr k tomu článku o panu Vašíčkovi, o tom videu, jak se tam modlí k tomu Koránu a jak tam přečítá z toho Koránu, nebo já nevím, jako, to je jako naše vina, nebo naše chyba, nebo já snad jezdím do Gibraltaru, do mešity, si klekat a sedat si tam s Koránem, nebo to je můj problém, nebo teď tomu nerozumím, jako o co se snažíte, nebo nevím. Nebudu se k tomu vyjadřovat, nevím, jestli to je koncipovaný jako útok z nějakého jiného nejmenovaného vysílacího subjektu. Nebudu se k tomu vyjadřovat a jako urážky. Já si myslím, že tohle je formát, který zaznívá na jednom nejmenovaném rádiu, kde se urážejí lidé a pomlouvají se a nadává se jim. Jistě víte, který subjekt se jedná a my to nebudeme kopírovat od nich, myslím si, Vítku, v žádném případě. My nebudeme nikoho pomlouvat, nebudeme nikoho urážet, nebudeme nikoho nadávat, nebudeme nikoho nálepkovat, zkrátka budeme uvádět pouze fakta. Tvrdá fakta a je na čtenáři a je na posluchači, aby s těmi fakty uměl pracovat a v konečném důsledku, aby se s těmi fakty uměl i vyrovnat, což zjevně a evidentně podle té reakce ne vždycky musí být pravda.
Pane od řetízkové atrakce, vaše poznání o tom, že nebudete nic komentovat, má poněkud zpoždění. Přijít dříve, ušetřil jste si problémy. Nic jiného po vás SPD nechce. Takhle musíte počítat s tím, že každá akce vyvolává reakci. A vaše pochybnosti o inteligenci posluchačů orientujte do řad svých spolupracovníků. Přesně tak, to jsou prostě opravdu žlučovité, jedovaté reakce, plné jedu, plné zloby, plné nenávisti vůči nám a my to opravdu nebudeme trpět a nebudeme se nechávat urážet. To se na nás nezlobte, všechno má svoje mantinely, má to svoje meze, můžete s námi argumentačně polemizovat, debatovat v pořádku, ale nenecháme se emocionálně primitivně urážet. To prostě není náš šálek čaje a to nebudeme tolerovat. Vinsku, pokud hledáte primitiva, pak se ujistěte, že jste v místnosti sám a zvolejte primitiv. A toho, jehož hlas uslyšíte, to je primitiv. Máme dalšího posluchače, Petře. Určitě máme. Já jenom podotknu, víš, Vítku, jak se to mění, jo? Protože já si vzpomínám, když jsem vás moderoval a v jednu chvíli tam vy jste mluvili velice seriózně o SPD a volala posluchačka, která měla jiný názor a také jako byla velice vášnivá a emotivní. A teď vlastně zase je faktum, a to SPD prostě se propadlo někam jinam a když se to faktograficky zmapuje, tak se to zase některým nelíbí. Takže to je prostě tak na tom světě zařízeno. Já jenom podotknu, že my jsme z SPD měli 4 hovory, respektive 4 interview v rámci evropských voleb s panem Janem Hrnčířem, s paní Elvírou Hánovou, s paní Ivanou Schubert-Dickfeltovou a Dickfeld tedy a ještě, teď jsem zapomněl, s Janou Pupavovou na čísle 3. Podporujeme, dělal jsem skoro všechny poslance SPD a prostě svobodný vysílač SPD podporuje. Tak už toho lhání bylo dost. Pane Jirásku, každý soudný člověk si ve vašem archivu hravě dohledá, že lžete, jako když tiskne. Teď cítíte, že vám u prdele hoří koudel a pokoušíte se to retušovat. Navíc jste podlý, falešný člověk, protože tady operujete s 4 SPďáky, s kterými jste korektně rozmlouval. Některé z nich jsem kontaktoval. Ani jeden z nich netušil, co jste zač a doslova valili oči, když jsem je nasměroval na určité pasáže v archívu SVCS. A tím bych tento trapný kabaret ukončil. Jen dodám informaci pro všechny tápající. Pan VK není ani Venca Konopník, ani Velká Kláda, ani zaměstnanec Bisky. Je to vrátný v Kremlu a jmenuje se Voloďa Kreténov. Svobodný vysílač Česká alternativa. No tak za toto vás asi vôbec nebudú mať radi ani Hlavka a jeho rádíko, ani Vítek, Jiráz a ďalší. Ani VK. A mne je jedno, že... Ešte takto sa vás pýtam. On používa nejaký vokalizer alebo niečo také? Lebo ten Skype z toho Nemecka tak skreslený nemôže byť. Já nevím, pane Hadzucho, já VK, já nemíním se pídit, jak jsem říkal, jsou věci, které mě v podstatě nemusí zajímat a taky, nebo kdyby mě chtěli zajímat, tak se k ním nějak, tomu meritu věci se musím nějak dopátrat a já nemám čas ani náladu na to, abych zjišťoval, kdo je pan VK. Já vycházím z toho, co ten člověk vykládá. Dneska máte softwary, které vám napodobí lidský hlas na základě minutového poslechu skutečně toho originál hlasu. A pak už můžete cokoliv napsaného, on vám to řekne tím hlasem. Dneska ve videu, dneska jsou softwary, které já třeba dělám s 3D Maxem, což je modelovací software a tam namodelujete video. Jo? Nakonec známe všichni film Jurský park a když nebudete vědět, že jsou nějaké počítače nebo něco takového, tak těžko někdo bude dokazovat, že to na počítači dělané. Dneska už to není tak, jak to bylo za Zemana, kdy byla cesta do pravěku a bylo to takové, jaké to bylo. Bylo to výborné teda samozřejmě, ale po platné době dneska jsou prostředky lepší. A tak vám chci říct, že dneska je těžké se orientovat, kdo je pan VK, mě to vůbec nezajímá, já poslouchám akorát, nebo můžu vycházet z toho, co slyším. A pan VK
krom toho, že on teda říká, že celý svět ovládají Židé a tak dále, že jsou to dvě skupiny, asi čepičkáři a zástěráři a jedni proti druhým to je jedno a že jsou nějaké ty talmudské rukopisy a tam je všechno napsané a pro mě, jestliže je to tak pro mě je výsledek jaký? Tak se těch hokovů nezbavíme a já se necítím jako nějaký biotrok nebo v nějakých hokovech. Já dělám práci, která mě baví, mám 2 děti, zatím oni nedělají ostudu mě, já jim taky ne. Žiju tak, jak žiju, jo? Že je tady 4krát menší plat než v Německu, no co já s tím nadělám, jo? Ale žiju tak, jak žiju. A tak chci říct, že spíš si všímám věci, které ten pan VK říká určitě, já si myslím, že třeba 40% a hlavně, když jsou to nějaké ty exaktní věci, tak říká dobře, ale na druhé straně jsou tam takové kopance, až to pěkné není, opět to mám v nějakých záznamech, kdy bylo někde v té Americe, v Los Angeles začalo nějak tam ty budovy stály a asfalt se tavil, nebo co si a takového a pan VK tam byl dotaz, jo, nějaký posluchač se na to ptal a on říkal, tak neznáte přece, dejte si pomeranč do mikrovlnky a zapněte mikrovlnku a kde se vám nejdřív ohře? No ohřeje, protože všechno se ohřívá pod mikrovlnným zářením, se všechno ohřívá od prostředu. No, tak podle mě pan VK si nikdy neohříval čaj nebo polévku v mikrovlnce, protože znáte to, dáte to tam do mikrovlnky, polívku třeba, jo, a plný koflík a necháte to tam minutu, 2, řeknete, už to asi bude, jo, vezmete to, ono to pálí skutečně, ta miska pálí, teď si to dáte na stůl, zaberete to a zjistíte, že uprostřed je to studené ještě. Stalo se vám to někdy? Ano. No přesně tak já potom nechápu, jak takovou kravinu takový člověk může říct, takže já mu prostě nevěřím, jo. Pro mě je to nevěrohodný člověk, ať si vykládá, co chce, aby z něho udělali tam nějací lidi, Pána Boha, to je věc, ale jedna věc je jistá, že celou dobu, vždycky před volbami, vždycky to bývá hlavně před volbami, to zesílí, tak dusí SPD a sice proto, že oni teďka měli na prvním místě kandidátky, že tam koho si dali jakéhosi Berana, on je židozednář a už jsme doma, už je všechno špatně. A dávají jim dobře maku, když se to řekne lidově, jo, tady na tom SVCS. A ten Kapal už to samozřejmě taky ví, jo, na tom rádiu, svobodném rádiu a už toho VK otevřeně tam kritizovali, takže tam mezi těmito 2 stanicemi je vlastně otevřená válka. Skrytá, oni říkají, tak jak říkal teďka VK, nejmenované rádio, přitom myslí svobodné rádio, on tam totiž předtím vystupoval. A potom se sebrali aj s Iráckem a skončili tady. A chci vám říct, že jako svobodné rádio je mediální partner SPD. A SVCS, na SVCS je prostor pro pana VK, jo, s tichým souhlasem samozřejmě šéfa, to je pan Hlávka, Jirá se k tomu přizvukuje všichni moderátoři a poslouchají to. A nikdo ani nedutá, jo. A já chci říct, že ta kritika je taková, že říkám, že tyto 2 subjekty nemůžou být přátelé a nejhorší na tom je, to znamená, že pan Hlávka a pan Kapal jsou generálové, jak kdyby těchto 2 vojsk. Teď tam mají, nebo vůdci, pak tam mají generály, to jsou ty moderátoři a ti hosté, jo, a pak je tam vojsko a to jsou ti posluchači. A tady je nejhorší, že počínaje těma, nebo vlastně všichni, jo, počínaje těma generálama, až po ty vojáky, že to jsou všechno dezertéři. Oni chodí tam, vykládají si, co jsou, jak jsou a to je prostě nenormální. A tak já chci říct, když Irák se skutečně tam měl 4 ty SPďáky, kandidáty do Europarlamentu. A tam je zpovídal. Já jsem hned, tak jsem to uviděl, říkám, to není možné. Když přece oni by měli být správně na svobodném rádii, však to je jejich mediální partner. A tak, jak tam bylo řečeno, Jirá se s něma korektně rozmlouval, ale já, když jsem potom zavolal 2 z těch 4, tak ani nevěděli, kde byli. Za prvé je to chyba těch, kteří jdou už dokonce do Europarlamentu a určitě i vy, pane Hazucho, když budete na tak vysoké pozici nebo budete kandidovat na tak vysokou pozici, tak asi přece, když vás někdo pozve do nějakého rádia, televize, do jakéhokoliv média, tak se podíváte, kdo to je, nebo si zjistíte, kdo to je.
A oni samozřejmě, když jsem to řekl, tak vyjrali, co je to za stanice, vůbec oni nevěděli. Takže to samozřejmě je jejich chyba, ale už je chyba i to, že prostě na té stanici vůbec jsou. To je prostě kontraproduktivní. A já jsem to je další věc, to vám pošlu zase příště, tak když byl Okamura těsně před těmi volbami u Kapala, tak jsem tam zavolal a obecně jsem se ho zeptal, co by řekl na to, co by říkal na situaci, na stav, kdy zástupci nebo kandidáti do Europarlamentu jeho strany vystupovali na médiu, které je hrubým způsobem dehonestuje jeho hnutí. A řekl jsem, mně stačí krátká odpověď. Pane Kapale, já s nikým nechci manipulovat, ale na to je jednoduchá odpověď. Je to chyba, to je to špatně, jo? To měl říct Okamura. Okamuru, co zajímalo, samozřejmě to napadlo, že to... A o kom to mluvíte? Říkám, já mluvím obecně, ale budíš, když chcete vědět, tak jsem mu to řekl, jak to je. No a Okamura začal, no víte, to je jako, pokud to, já na tom nevím, to je koktál chvilku a pak z něho vylezlo, že na tom nevidí nic špatného, když ti poslanci tam půjdou, nebo ti kandidáti a tu stranu tam nějak obrání, anebo když to bude korektní a takové, takže tam nevidí nic špatného. Já jsem říkal, že tam vysvětlí své postoje a tak dál a zastanou se SPD proti stanici, která je dehonestuje. A já jsem uskočil do řeči, říkám, omlouvám se, nechci vám skákat do řeči, ať to nezdržuji dlouho. Pane Okamuro, ty pořady probíhaly ve více než přátelském duchu a dokonce jedna z těch žen slíbila Iráskovi, že když se dostane do toho parlamentu, takže mu koupí 2 rohlíky a 30 deka vlašáku. Což tam skutečně zaznělo s tím, že ta ženská řekla, ano, to vám slibuji. Ne, že to řekla. On to řekl Jirásek, říkal, tak na závěr říká, tak vám držíme palce a když se dostanete do toho parlamentu, tak se domluvíme, že mě koupíte 2 rohlíky a 30 deka vlašáku. On řekl, ano, slibuji. A já jsem mu řekl, Okamura ještě předtím, abych řekl, tak on vyzval na začátku té relace, říkal všechny ty posluchače nebo voliče, říkal, zapomeňme na ty šarvátky, i třeba naši nepřátelé z té alternativy, protože těch alternativ bylo strašně moc, jo, rozdrolené to bylo. A dejme prostě, my jsme jediná strana, to má pravdu, jediná, která s tím může něco udělat, ostatní se tam nedostali, tak my jsme jediná alternativní strana, která s tím může něco udělat, tak dejme ten hlas nám, SPD. A já na základě toho ještě předtím, než to bylo, tak jsem říkal, jako jo, tak to dám tomu SPD, co by ne, jo, protože jsou body, s kterými jako určitě souhlasím. No a tak jsem to řekl tomu Okamurovi a ten Okamura, řekl jsem mu, pane Okamuro, vy jste vyzval teďka na začátku, zapomeňte na ty takové, já jsem byl připravený vám dát ten hlas, ale nezlobte se, právě jste toho voliče ztratil. A toho Okamura, to jste neviděl, ten Okamura, jak kdyby vyletěl z té kůže, rudé před očima a tak kde si co si a vylezlo z toho, že paní Pupanová, ta dotyčná, že to je slušná ženská, ta by to nikdy neřekla, tak jsem mu to poslal celé, nikdo mě na to už neodpověděl. A uzavřel to tím, tak to nevolte ani mě, protože já jsem včera byl. Já jsem říkal, ještě tak, já říkám, pane Okamuro, člověk, který vás nazval náckem, on říká, já jsem včera byl ve fitnessu, ve fitku a tam jsem potkal Kalouska. No a tak co? Tak jsme si podali ruce, prohodili pár slov a šel jsem si po svém, on šlapal na ropedu, já jsem tam šel po svém cvičení. Tak to nevelte ani mě. Já jsem šel na internet, proč ho se zaž tolik nezajímám a vím, že Kalousek je napadl už dekoho, tak jsem se podíval a hodil jsem tam frázi Okamura versus Topolánek. Hned mě to vyjelo, že versus, ne Topolánek, ale Kalousek versus Okamura. Pardon, ano, to jsem tam dal. A hned je to vyjelo, že v parlamentu, teď tam bylo video z parlamentního zasedání, jak Kalousek nazval SPďáky náckama. Já říkám, a kromě jiného, pak tam bylo, že je komediant a ještě dezinformátor a takový Okamura. A mně stačí to, že ho nazval tím náckem. Pane Hadzuchov, když někdo, nebo rozumného člověka, když nazve někdo náckem, tak vy mu ještě někdy podáte ruku.
Takže výsledek je takový, že ti lidi, co byli v tom fitku, obyčejní ti, co tam cvičili takové, tak si řekli, dívej se, tam si podává, kecají tam Okamura s tím Kalouskem. Však oni jsou tam, jak se vykládají, jsou všetci jedna banda, akorát dělají divadlo na kameru a potom jsou kamarádi, však to asi bude pravda. Tak to je výsledek celého Okamury. A táto paní, ať se vrátím tady k této MP3, tak ta paní, co tam volala z toho Brna, tak to je jediný člověk, který se toho SPD proti tomu Jiráskovi a tomu VK zastal. Ani pan Okamura, ani pan Kobza, nikdo. Táto paní jediná, ta by měla dostat metal. Tak víte, to je, jsem chtěl říct, to je o té alternativě. Pekne ste to povedali, len ja jednej veci nerozumiem. Tam je jeden taký menší problém, ja medzi tým si ešte pripravím jedno to videjko, ktoré mám. Neviem, či ste mysleli túto záležitosť ohľadom Kalouska, ako Okamuru usvedčil, že je rasista? To je krátká záležitosť. To nevím. To nevím. Já akorát ideme na to. Jak jsem si dal to video, tak tam vyběhlo, že tam byl Okamura na předu. Dámy a pánové, pan předseda Okamura omlouval svůj výrok jednak horečkou, jednak nepřesným vyjádřením, způsobem, který, přiznám se, není pro mě příliš přijatelný. Ho tady obhajoval i pan předseda Fiala. A všichni tvrdí, že proti Romům pan předseda poslaneckého klubu SPD Fiala, vidím trochu zděšení v tvářích kolegů ODS. S tím, že pan místopředseda Okamura proti Romům osobně přece vůbec nic nemá. My, kteří občas zajdeme na facebookový profil některých našich kolegů, tak víme, co říkají skutečně a jak lze jejich slova číst. Já se pokusím, snad se mi to podaří, abych necitoval nepřesně pana místopředsedu, vám pustit 46-vteřinový záznam jeho řeči. Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém facebookovém profilu. Za posledních 70 let stoupl počet Romů v České republice 32krát. Ano, slyšíte dobře, je to skutečně neuvěřitelný nárůst. Zatímco v roce 1945 u nás žilo 10 000 Romů, tak letos je to podle odhadů 320 000. Jen za posledních 14 let se jejich počet zdvojnásobil. Podle mého názoru je stávající strmý růst romské populace jedním ze 2 největších bezpečnostních rizik pro Českou republiku. Samozřejmě tím druhým jsou nepřizpůsobiví imigranti. Tak, prostřednictvím pana předsedajícího, položil jste si, pane místopředsedo Okamuro, otázku, proč tady v roce 45 bylo těch Romů tak málo? A nebylo tady náhodou taky hrozně málo Židů? A nebylo to náhodou z úplně stejného důvodu? Z důvodu největšího zvěrstva v historii lidské civilizace, které vy zlehčujete a popíráte. A teď, když jste natáčel tuhle řeč pro svůj Facebook, tak jste neměl horečku. Ale je na vašem Facebooku a tímhle vy oslovujete občany České republiky. Položil jste si taky otázku, nebo nechtěl byste nám vysvětlit během té mimořádné schůze, jejíž program, doufám, bude schválen, proč občané České republiky s ústavními právy občanů České republiky romské národnosti, proč je jedním ze 2 největších bezpečnostních rizik? Naši spoluobčané, proč jsou jedním z těch 2 největších bezpečnostních rizik? A nechci domýšlet, jak přemýšlíte o eliminaci a likvidaci tohoto podle vás bezpečnostního rizika. Tak to bolo tvrdé. To taký marže zrejme Okamura ani nedostal. No, přesně tak, protože... Boli by ste ho aj za týchto okolností volili? Ne, je to, dívejte, já jsem také řekl, že to, že se ve volebním programu shodují
například s tou imigrací, nebo 2 body, že mě vyhovují a dalších 10 ne, tak to ještě není důvod, abych jako někoho volil. Já akorát si říct, že z toho, co tam zůstalo, nebo co tam je, nakonec teďka jste poučil ty Piráty, tak tam v podstatě ono je opravdu těžké někoho volit. Já chci akorát říct, že skutečně, tak jak všichni říkají, že ty alternativní strany, oni to spočítali, že ty malé, které nedostali ani procento kolikrát, jo, když to dají dohromady, tak to je 20%. A když vezmete v potaz, že byla u voleb jenom 28% lidí, tak je tady spousta voličů, kteří ještě, to mě jim to ukradené, ale tak chci říct, že když toto všechno se dá dohromady, tak snad potom se dá něco dělat, ale za tohoto stavu to je taková, to bych volil znouzistnost, ano, to je zlouže do bláta. Ale tak mě vadí pan Okamura, jak se postavil k této kauze, jo, a já ho znám, já nebudu dohodnotit tady, jak to bylo v Úsvitu, proč ho neodsoudili za nějaké ty machinace a takové, ale to je těžké. On údajně vyhral ty soudy. Podle všetkého. Ano, já vím, to jako vím, ale protože nevím do toho dolouky víc, tak samozřejmě, protože kdyby je nevyhrál, tak asi mu to daleko víc dneska umlátil o hlavu a není to takové. Ale já jsem měl na mysli teďka ještě, já jsem našel na tom audiu, na tom YouTube něco jiného, toto jsem slyšel taky samozřejmě, jak jsem hledal, ale tam bylo, že bylo něco o té bavorské straně, jo, ti sudeťáci a teďka tam bylo něco, že snad tam zase kdo si jel a bratřil se s něma ze SPD nebo co, nebo ne? Nie ze SPD, KDU-ČSL. Bělobráde. KDU-ČSL, tak pardon, tak. A teďka tam bylo a samozřejmě ten Okamura do toho prál, no a potom si vzal slovo ten Kalousek a říká, nechtěl byste si, pane předsedo, to s těma, vy jako náckové, s těma náckama tam vyřídit, ať nás tady tím neotravujete. Takže toto jsou argumenty samozřejmě, že tento člověk o mě tady toto řekne, jo, že jsem rasista, že jsem nácek a já mu podám ruku, tak jsem vlastně souhlasil, že jsou nácek a že jsou racista, protože nezlobte se na mě, to není, že vám někdo řekne, když tamhle někde někomu zašpiníte nebo se otřete od dveře nějakým nábytkem, odřete mu to a on vám řekne, toči si vůl. Jo, tak dobrá, tak jsou vůl, tak to nemusel říkat a nějak to urovnáme. Toto jsou zásadní věci, principiální. A víte, co je nejhorší? Že já jsem potom tady tomu Okamaru, jak jsem to řekl, tak ten Okamaru já jsem potom položil, on tam plavkal dál, i ten pan Kapal, on se do toho nepletl, protože věděl, že mám pravdu, jo? A on se do toho nepletl a co myslíte, že se stalo? Ti lidi, kteří kolikrát říkají, že ne, já neposlouchám SVCS, ne, já neposlouchám Svobodný rádio, všichni poslouchají všechno, jo, nebo většina. A druhý den Hlávka měl v té interakci, myslím, že v interakci to bylo, a už mu hlásili, jo, a vy jste takový, to víte, že ten Zlínský už teďka otravuje i na Svobodném rádiu a včera rozčil pana Okamuru. Víte, tady už jste mu to zatrhli, tak to vypadá v té alternativě. Já jsem, pane Hadzucho, chtěl celou dobu říct... No ale vy expandujete nielen do Svobodného rádia, ale aj na východ, za rieku Moravu. To je hrozné. Teďka, že? No vidíte. No jo, a ještě zadarmo navíc. No veď to. Dobre. To jsem si o vás nemyslel, ale budíš. Takže já říkám, já jsem se k tomu dostal náhodou a mě vadí jedna věc. Někdo řekne třeba, že lidi, že se mě bojí nebo něco. Já vždycky každému říkám, mě se bojí akorát hloupí a neschopní. A já nejsem ten nejlepší na světě, mám taky těch chyb dost, to je jasné, jo. Ale já se snažím na věci opravdu dívat na rozdíl od pana Hlávky a od celého SVCS, aspoň trochu objektivně než oni, protože na SVCS konkrétně je mainstream kompletně špatně. Ať řeknou, co chcou, snad i to počasí je špatně. A to je chyba, protože to už je posedlost, to je špatně. To není si udržet zdravý rozum. No ale aspoň je principiálny, že stále hovorí, že je to špatné. Tak. Vypočujeme si ďalšiu, neviem, či ste chceli ešte niečo k tomuto povedať, ale k tej publicistike pána majstra. Tak, super. Já jsem tu měl další telefon, ale už to není. Takže paní, nebo slečna Lenka, která mi tady napadla, že lžu a já nevím co všechno, že
Každý může vysílat, jak chce, ale musí se to líbit panu Hlávkovi. Příklad vysílání Studia z Klatovy, to bylo řevu. Paní Lenko, vůbec to nebyl žádný řev. Tady bylo v pohodě, vždyť si může vysílat, co chce, ale nemůže napadat kolegu. A ještě naprosto nevhodně. Ve chvíli, kdy je tam kolega chválí na naší oslavě, tak oni si přizvou Zlínskýho, který to je přece do nebe volající podraz. Jinak, že si vysílá, co chce, to je jeho věc, ale nebude napadat druhýho. Víte, jak by to vypadalo, kdyby se tady navzájem všichni napadali? Jenom vy, kdybyste měla možnost, co byste tady předvedla, a to by bylo reakcí. To by se to tady to by bylo hádaníčko, co? To by se vám líbilo, mně ne. No ja poviem jednu vec a teraz našich možno 1000, možno aj viac poslucháčov toto potvrdí. V sobotu, keď naši boli na Kráľovej holi ako moderátori, tak ja som mal večernú reláciu od 8. do 11. Mohol som si tam pozvať kohokoľvek, dokonca Boris mi dal jeho vysielací čas, jeho názov relácie a žiaden problém. Okrem toho, že nám tam asi na nejakých 5, možno 6 minút vypadol jeden hosť, ale o tomto sme vedeli, že telefonuje, respektíve je na internete z Londýna a tam, ak sa prihlási strašne veľa ľudí na tom letisku, tak jednoducho skolabuje to Wi-Fi pripojenie, lebo to je zdieľané. No takže vypadol na nejaký čas, no ale ináč žiaden problém. Ja si môžem vysielať, čo chcem. Môže tam písať alebo volať, kto chce, čo chce. Ja nikoho necenzurujem. Ja mám normálnu dôveru kdekoľvek, lenže ak ja ako poslucháč náhodne zavolám do iného rádia, tak som persona non grata. Ešte ak sa vyjadrím, že pán veľkomožný sa správa k pravidelnej hostke ako k votrelkyni, tak to niečo také je nehorázne. Ako si ja môžem dovoliť majiteľa rádia napadnúť a ešte ho vyzvať verejne, aby sa pani Vítovej ospravedlnil? To je nehoráznosť. On si môže hovoriť, čo chce, lebo to je jeho rádíko. No môžete pokračovať. Přesně tak, to si tady pan Hlávka, jak vám říkám, on nemá žádnou kulturu projevu nebo kulturu toho nějakého, tu komunikační, to vůbec. Já chápu, že já jsem tak o tom přemýšlel, víte, proč on pořád skáče do řeči? No protože když má někdo delší monolog nebo tu diskuzní stopu teďka, kterou souvisle mluví, tak když je to delší jak půl minuty, tak pan Hlávka už si nepamatuje, co bylo na začátku té půl minuty. On je totiž počítač, který má jenom rámku, on nemá hard disk. On nemá mezipaměť, on musí reagovat hned a potom to všechno tak vypadá. On prostě skáče pořád do řeči a to je vysoce nekulturní. Já si pamatuju, já třeba nemusím vůbec pana Klause staršího, ale já si pamatuju, že ten člověk, když někde byl a bylo to v těch poledních, teďka to má ten Moravec, ta Otázky Václava Moravce, tak, nebo ať byl v jakémkoliv pořadu takovém diskuzním, tak bylo vidět, že on, když někdo něco hovoří, tak on toto neskákal. A měl papírek a tušku a psal si body. K tomuto se asi zřejmě chci vyjádřit tomuto a v krátkých 3 slovech si tomu dá připomínku, protože samozřejmě nikdo si nemůže pamatovat, co bylo na začátku třeba 2minutového, nebo nemusí pamatovat 2minutového monologu. Tak si to poznačím. A Hlávka ne, on skáče do řeči. A to je jedna věc. A druhá věc, jak vám říkám, to jsou lidi, kteří oni sepsuli celé české školství, jo, současné. Samozřejmě, já jsem pomalu 20 let učil ve škole, ale připouštím, že od roku
2009 tam nejsem, jo? A je možné, že v rámci té imigrace a jak dneska se to prolévá těmi imigranty a ty děti chodí do těch škol, takže se to mísí, ale já nevěřím tomu, že je spousta učitelů, kteří se o té politice vůbec baví. A navíc, takže to je jedna věc, ale myslím si, že ta úroveň vzdělání, já co se týče odborných věcí, tak já kdybych chtěl v roce 2000 to, co po dětech v roce 1990, tak se nikam nedostanu. Ta úroveň klesá, ale určitě to není o tom, že za nás to bylo mnohem lepší. Bylo to lepší, to určitě, ale vždycky to bylo o tom, co se chcete naučit a každý se něco vždycky naučil. A jestli dneska někdo převrací dějepis úplně, jo, v rámci toho, že Slované jsou nejlepší, já to nepopírám, já jsem taky Slovan, dobré, je to výborné, ale mění všechno úplně na roby. Říct v pořadu, že Božena Němcová byla šlapka, jo, roztašnožka, jako to se na mě nezlobte, ale to je naprostá ostuda. To není normální tady toto. A tak chci říct, že ano, ať si založí, kdo chce, jaké chce rádio, ale jestliže zhromáždí pan Hlávka, jo, určité kvantum lidí, tak jsou adekvátní tomu jeho myšlení, těm jeho schopnostem a znalostem. To ať se nikdo nezlobí a může mě vykládat o selském rozumu, kdo chce, co chce, aby bylo jasno, tak uvidíte, jak to dopadlo s tím Otomanem Zlínským, tak oni, nějaký ten Pepa z Pardubis, to je taky takový nějaký zedník, který dělal nějakou tam možná rafinérii, stavěl v Egyptě kdysi za komunisty a to je jedno. A teďka tam dost často telefonuje. Má 5 roků počítač a je to vlastně teďka jeho druhý život, nebo první život, že furt sedí a teďka projíždí ty sputníky a aeronety a všechno možné a hledá informace a přitom dneska každý ví, že 70% informací na internetu jsou prostě žvásty a podvrhy. A tento člověk se jal na to, že zjistili, kdo já jsem. No zjistili na to. Skrátim to veľmi. On zistil, že dvaja sú Otománovi a Zlínsky a tak. Jeden z nich je homosexuál a to ste vy. Pozor, pane Hazucho, to by bylo ještě příliš dobré, kdyby jsem byl homosexuál. Tak byl pořád a teďka já jsem zavolal a Hlávka si to moc nepamatuje, ale už si pamatuje moje číslo telefonní. 100% vidí číslo a už ví, že jsem to já dobré. No, to možná si vás zapamatoval třeba podle té koncovky. A Hlávka hned viděl, že tak první zadě, pane Zlínský, jestli chcete to, tak nám řeknete, kdo jste. A já říkám, vy špatně slyšíte, nebo co? Já jenom teďka udělám vsuvku, pane Hadzucho, pro boha, kdybych nebyl Otoman Zlínský a kdybych se chtěl kamuflovat pod nějakým jako anonymem, co byste udělal vy? Tož já bych si dal Josef Novák a mám pokoj, ne? Hej, taký Josefov Novákovi asi takých 50 000. Mám pokoj, nikdo nebude špekulovat, no, tak já jsem to mám Zlínský, no a teďka, takže on je típl hned, takže neřeknete, musíte se legitmovat SMS-kou, dobré, no a teď tam volal hned ten Pepa, že rád, že jsem dlouho nevolal, že mě nepraskla žílka, že si mysleli s manželkou, kde si co si takové ty vtipnosti. A Hlávka říká, no tak já bych spíš chtěl slyšet, Pepo, co zjistil, abys tam tady konečně řekl, co zjistil s o tom Zlínském. A on samozřejmě věděl, že to není žádná prča, jo, říká tady do éteru nekom, že to, co zjistil, a že jak to zjistil, tak nechtěl to říct, pak to položil, pak tam volal nějaký posluchač jiný a ten říkal, no, tak to jsem viděl, Pepa, to je velká huba, to jsou ty vztahy, víte, akorát je velká huba, když něco má dojít, tak ne. A Hlávka, ten to neutahl, nezvládl, tak ten to řekl do éteru. Tak já to řeknu místo Pepy. Tak my jsme zjistili, že Otoman Zlínský skutečně existuje, ale je jich 5, a z toho 2 přichází v úvahu. A jeden z těchto 2 je bývalý zhrzený učitel, který byl vyhozený za pedofilii. Jako to není prča, to není homosexuál, to není sranda. Tak já jsem hned Hlávku odepsal, říkám, pane Hlávko, já vám něco řeknu. Já se skutečně zkusím pohledat těch další 4 Otomany Zlínské, ty 4 další, a já jim pošlu, co tady vy o nich vykládáte. A vy jste teďka udělal trestný čin pomluvy a to není žádná sranda. Teď vy jste na prokurátora. No a takže, a hned mu tam volal posluchač, říkal, pane Hlávko,
Uvědomujete si, že jste se dopustil trestného činu? A Hlávka začala blábolit. No, ale my neříkáme, že to on. Ano, je pedofil, ale my neříkáme, že to on. A takové nesmysly. Ten Hlávka vyloženě vařil z vody a jak vám říkám, ten Pepa z těch Pardubic to zjistil, víte jak? Nie. Jak můžete dneska zjistit něco dneska, když je ten GDPR, tak nezjistíte de facto nic, jo, když to já někde, ale tak ten Pepa si tam dal na internetu, co umí velice nic moc, tak si tam dal četnost příjmení, to je i u vás určitě existuje, kolik je tam Hazuchů a kolik je tam Šerkézy a takových, no a tak si tam hodil Otoman Zlínské, mu to mělo nějakých 5 Otomanů, jo, Zlínských. A na základě toho chtěl tady mě dělat bu. Já jsem ještě řekl Hlávkovi, říkám, pane Hlávko, a tomu říkám, vy se už připravujete na Mikuláše, že mě tady strašíte, nebo co, a tak dále. A ten Pepa z těch Pardubic, ten Trouba, já mu říkám Brouk Pitlík, tak mě hned potom to pozadu volal, proč to taky neutahl. Začal mě nadávat a že si mě najde a že mě rozbije hubu, pojmenoval mě penisem, to říkám slušně, a tak dále. Zná další trestné činy, které mám nahráté. A tak toto jsou lidi na svobodné vysílači CS. Já nemusím chodit do politiky a přijít se s někým, jestli vstup vojsk v 68. byl takový neumakový. Já jako děcko se nemůžu pamatovat a už to bylo vysvětlené 100 způsoby. Já vycházím z objektivních věcí. Fajn. Ešte tu máme jednu takú ukážku, čo ste mi poslali a bude ma to dosť zaujímať. Že o čo tam vlastně jde? Tak prostě je tam záhada ta, že prostě nejde o to vydrancování. Kdyby chtěli celý Rusko vydrancovat, už ho vydrancovali. Jo. Oni, když si to tak vemeš, tam třeba v Norilsku se těží, tuším, hliník a to je úplně jako, to je taková svinárna, když se podíváš ze satelitních map, to je úplně zničená tam krajina. Jo. Ale to je jenom ten Norilsk, jo, protože ten Norilsk prostě ten nemá alternativu na světě, takže prostě tam se to musí těžit, protože jinak ti, co vládnou celému tomu světu, ty vyvolení a my jsme ty gojím hovada, jenom svěřený od Boha, to je správné knize, tak oni prostě vědí, že tady prostě to si musí vydobít a Rus se tomu nepostaví ani ty chasičtí židé, ani Vladimír Putin a prostě v tom Norilsku to tam jede, je to tam úplně zničené, prostě doopravdy to je oblast, jak já nevím, když se jdeme střední Čechy, no možná celý Čechy, prostě. O to do konca relácie máme 1,5 minuty, takže váš komentár. To bude velice rychle. Tady vy jste to možná přeslechl. To je nová akvizice svobodného vysílače a to je podle mě další nedoceněný a teďka tady našel seberealizaci. Celkem obtížně skrývá podle mě schizofrenii, kterou má jako povaze, ale všude byl, všechno zná, určitě to má klíče, ale tady zase opět, já nevím, kde byl, ale on říká, že se v Norilsku těží hliník. Hliník se netěží nikde na světě. Hliník se vyrábí z bauxitu, který se těží asi tak. No, to je celé, no, nic víc jsem nechtěl. To je zase další věc, že já nebudu špekulovat, s kama on je, ale že říká takový nesmysl, no. Takže tam. Dobre, veľmi pekne vám ďakujem za zaujímavé rozprávanie, za to, že dávate do laty celú alternatívu. Dúfam, že niekedy sa objavím s mojimi breptami aj na tom vašom MP3-kovom videjku, či ako by som to nazval. Vy dokonca máte ma aj v zozname, takže úplne kľudne môžete ma kritizovať, ja sa neurazím. Ak to naozaj bude konštruktívne, tak veľmi rád sa zlepším, robím hromadu chyb, ja som vždy amatér, nikdy som sa ničím takýmto nezaoberal, hoci som niekedy robil zvukára, ale myslím, že ešte v tom najviac tu zlyhávam. No ale žiaľ, učíme sa celý život a čím človek je starší, tak mu to ide ťažšie. Takže o to ešte raz vám veľmi pekne ďakujem a teším sa s vami na ďalšie relácie, kde porozprávate, ako sa to vlastne melie v tej českej alternatíve. Lúčim sa s vami, do počutia. Táto relácia vznikla za podpory dobrovoľných príspevkov našich poslucháčov. I ty sa k nim môžeš pridať. Viac informácií nájdeš na www.slobodnyvysielac.sk. Ďakujeme.